Dámy a pánové, opět vás s Hanem vítáme na dalším čtvrtfinálovém utkání a dneska dostaneme dva celky, Team Fly Five, kteří měli skvělý run celým Winter Swissem a proti ním super tým, který jsme ještě neviděli, ale ty jména na straně Glóru jsou rozhodně obrovský. Hany, vítej tady. Jo, krásný odpoledne všem. Moc se těším, Honzo, až se spolu dneska znova užijeme. A doufám, že by nám to tady mohli Fly Five trošku i zkomplikovat, protože ty už to naznačil. Glor si skládali vyloženě super tým, kde, co se papírových předpokladů týče, tady bychom se měli bavit o 3-0 pro Glor. Ale hele, ty stejný predikce jsme měli i včera pro Entropic a jednu hru tam Parakeet proti ním dokázal urvat. Takže já si myslím, že Fly Five by se tady mohli inspirovat a předvíst něco jiného. Samozřejmě otázka bude nejenom tomu, jak to bude vypadat i na Riftu, ale včera se nám to potvrdilo, je to i na draftu. A pokud bereš třeba neobvyklý čempy, tak ti to občas nemusí vyjít. Jo, Fly Five za mě mají zase tu výhodu, že už spolu hrají nějakou tu dobu, mají osahaný oficiální zápasy a ze strany Glóru víme, že ta schopnost složit neskutečně dobrý sestavy tam byla vždycky, ale podle mě je to třeba i ta druhá strana mince, kdy nevím, kolik toho kluci spolu mají nahranýho oficiálních zápasů, tam v téhle sestavě bude přesná nula. Takže klidně se tam může něco stát, nějaký malý zakopnutí pořád, ale ta 3-0 by měla být tím tou logickou predikcí, ale oba doufáme, že Fly Five zabojí, protože za mě ty jejich výkony byly dost fajn. Myslím si, že jsou tam jména, které můžou hodně konkurovat. Pak ale otázka, kterou já tady budu pokládat, co budeš dělat s Glor Midlanerem, protože je to hráč, který z Matsko eSports, pokud se nepletu, dal top 4 na EMEA Masters a potom se svým angažmá zamířil do francouzské LFL a tam víme, že ta kvalita skrimu, ta kvalita oficiálních zápasů ti klidně za jeden split může dát mnohem víc než třeba rok, dva někde jinde. Jo, Sixten by tady měl být v tomto ohledu hlavní tahoun Glóru. Určitě tam jsou nejenom ty zkušenosti, ale myslím si, že to bude vidět potom na Riftu. Myslím si, že tady bude hlavní cíl od midaře Fly Five, konkrétně právě od Shigglera, jenom prostě ho nenechat hrát hru, nechat ho zmizet. Něco podobného, co předvedli, já se tady znovu budu odkazovat na FlyQuest proti Gen.G, ale tam, když si vzpomneš, tak první 4 mapy Čovi taky prakticky neexistoval, jenom díky tomu, že na něho dokázali vymyslet způsob, jak ho vymazat z proaktivnosti. Myslím si, že stejný scénář by Fly Five měl existovat tady, ale musí zase brát v úvahu, že Sixten není jediný nebezpečí na rostru Glor. Prostě tam i ta botlinka, i velkom na topu, to jenom samotný, když na to takhle podíváš, svítí nebezpečen. Právě Alex taky trávil část své kariéry v německé Prime League Pyok, byl považován i přesto, že se Glóru v Summerspetu úplně nezadařilo, klidně jako ten top 2 marksman u nás, Lonem, nebezpečná botlenka, i když velkom třeba ten poslední split neměl úplně zářný, myslím si, že to byl jeden z těch slabších výkonů, tak pořád je to hráč, kterýho já si pamatuju do samotných začátků v týmu Vikingy, kdy předváděl skvělý výkony, potom skrze Esubu. Tak vyhrál nějaký ten titul u nás a je to hráč, který vlastně v rámci těch top lane zkušeností tady třeba s Bobistou a Robem může být top 3, takže jsem rád, že to zmiňuješ, protože nebude to jenom o té midlane a o to víc potom o Fly Five můžeme mít strach. Jo, Fly Five na druhou stranu, jak už jsi říkal, mají dost takový stabilní roster, hlavně se to skládá z hráčů druhé ligy, mají cash na topu asi nejvíc výrazně, potom třeba ještě Marley na supportovi, všechno jsou to sympatický čeští kluci, který by tedy mohli být schopný určitě ukázat a postavit se Glóru čelem. Myslím si, že hlavně na botu, tam bych chtěl se Fly Five soustředit úplně nejvíc a v tomto tom si myslím, že bude zakopaný ten celý pes v rámci early game. Tady ještě jednou máme tu botlinku, kterou já jsem zmiňoval NBA spolu s Marlim. NBA by měl být hodně kvalitní ruský střelec, který v tuto chvíli by měl být i dost spolehlivý pro spolu s Marlim, který můžou tady i vytáhnout nějaký neobvyklý piky. Vím, že Marley má třeba hodně oblíbenou Sonu, takže bych se nedivil, kdyby tady něco takového přišlo. Zbytek jsem tak nějak předvádělo v rámci Hitman Challengers. Mike Cash s Orym. Ory ten je taky už tady celkem dlouho, taky tady má už za sebou reprezentaci v mnoha týmech, takže máme už tak nějak představu, co od něho můžeme očekávat. Jo, já jsem Fly Five z začátku hodně podceňoval a říkal jsem, že to bude sestava, kterou budu hodnotit až na základě výkonu, který mě se hodně líbily. Od Mike Cash to očekávání máme poměrně vysoko, bavíme se o něm, že by to mohl být klidně brzo prvoligovým top laner. Možná už tam ta kvalita je, tady se budeš moc ukázat, Ory,
když třeba většinou sahal po Zinovi, jakožto po nějakém svém komfortu, tak myslím si, že jemu ta meta docela sedí. Má tam třeba potom nějaký pocketpack v podobě Rexa, kterou bych tady asi úplně nečekal, ale můžeš hrát Vi, můžeš hrát Zina a jsou to šampioni, kteří jsou vlastně dost fajn a celkově si myslím, že Fly Five ta meta může i docela dost sedět a že pro ně není nějaký metarit úplně velkým problémem. Jo, v tomto ohledu rozhodně. Bruisery jsou Oriho, jak už jsi ty zmiňoval, Oriho oblíbený druh hrdinů, takže rozhodně tam tato cesta může být. Zároveň jsem ho i viděl párkrát na Mumáčovi i na takovýchto hrdinách, takže je schopný sáhnout i po nějaký týdatý utility, aby víc vypomohl svýmu týmu. Mikeš, tam si ho hodně pamatuju, tohohle klučinu, že by hrával Gnara a podobný hrdiny, takže třeba i nějaká ta Weakside, což by znova mohlo vypomoct jeho botlince s tím, že by se tam Ori mohlo hodně soustředit. Pro mě ale opravdu velký otazník, jak bude vypadat ten mid. Shiger proti Sixtenovi, už jsi to zmiňoval na začátku, já to tady znova vynesu, protože tenhle ten matchup by měl být ten asi možná ze všech nejdůležitějších pro Fly Five. Jo. Asi jo, uvidíme, jestli třeba Shiger může hrát něco jako Ahry, že jo, a být takhle třeba v bezpečí hrát na nějaké push linky. Co bych nechtěl od Fly Five vidět, myslím si, že by na to mohli doplatit, jako jsme viděli v té včerejší sérii, tak je zkoušet dávat jenom outscale. Myslím si, že budeš potřebovat nějakou palebnou sílu, protože když se podívám na Glor, tak počítám s tím, že ty drafty budou podobný, jako jsme viděli o Tentropiku, nějaký ten snowball, zkusit svý soupeře přejet, Pyok tak, taky hraje Kalistu a myslím si, že do toho budou chtít jít docela brzy a ty zkušenosti na straně Fly Five ze mě nejsou takový, aby si mohl vzít full scaling, takže matchnout klidně tu early game, matchnout nějaký mid game draft, najít si pozitivní matchupy, pak si myslím, že by to pro tebe mohlo být více než hratelný. Jo, to by rozhodně scénář být mohl. Jsem zdravý, jestli tady třeba budou Fly Five zkoušet i ten lane swap, který jsme včera několikrát, myslím, že dvakrát viděli od Entropiku. Pokaždé to bylo dobře provedený. A nebo jestli to naopak budou Glor, když tady prostě se můžeme bavit o tom, že ten tým spolu nehraje zase až tak dlouho, takže tam bych se trošičku toho lane swapu bál. Nicméně, kdyby hraje tenhle duel, tak je už mu jasný, proti komu bude čelit. Bude to Esuba, která se jim potom teďku, jestli koukám správně, 29. bude stavět, což by měl být zase dost zajímavý duel na sledování. No a potom samozřejmě ještě zítra nás bude čekat poslední duel, to semíčka, jestli si dobře pamatuju, nebo čtvrtfinále, teď si nejsem jistý, sorry. Je to čtvrtfinále. Je to čtvrtko, že jo, dobrý, tak semíčko teprve bude, no a to bude Mavericks Unity a tam se vítěz postaví včera vítěznému Entropiku, no a potom už jenom ten samotný souboj o Sigma Cup. Dneska hodně důležitý zápas i jako pro nás, proto aby jsme byli schopni třeba i nahodit nějaký ty predikce o tom, kdo by nás opravdu mohl nakonec v tom samotném Sigma Cupu reprezentovat. Jestli to opravdu Glor budou až tak moc dominantnějším celkem než Esuba. Jo. Já se na to hodně těším, budeme hodně vycházet z toho, co jsme dneska viděli. Esuba měla zatím docela hladký průběh, až teda na Team Brut, kdy je dokázali dvakrát se modré strany potrápit, ale koukáme hlavně na i top trojku, samozřejmě náš první seed automaticky postupuje na Sigma Cup, druhý a třetí potom do Gauntletu, kde se utká s dvojkou a trojkou z řeckých a balkánských lig. Takže je důležitý, jasně, dát to finále, tím máš garantovaný Gauntlet, ale koukáme i potom třetím seedu, kdy i Unity můžou být, nebo Mavericks, hodně nebezpečný soupeř. Já když jsem trošku koukal na vlastně řecký a EBL týmy, tak EBLko mi nepřišlo zase tak silný, hlavně ty poslední sezóny. A když si to srovnám s tou trojkou, ať už to budou Unity, Glor, Esuba, Entropic, které tam posíláme, tak mám poměrně slušnou víru v to, že bychom ty dva týmy na Sigmě mít měli a že náš region bude trochu vyčnívat. Jo, bylo by to rozhodně fajn a ještě lepší by samozřejmě bylo, kdyby jsme potom dokázali samotnou Sigmu obhájit. To by byl ten úplně největší cíl a největší sen, který teď jakožto region můžeme mít. Ale to je budoucnost. Nás by měla každou chvíli začít zajímat přítomnost, kdyby jsme se měli co nejdřív podle mě dostat do draftu první hry. Fly Five proti Glor. Jsem zrovna nějaký čempiony specialitky. Ty už jsi tady zmiňoval, že by tady klidně Glor mohli draftit podobně jako Entropic, agresivní botlinky, Kalisty a tyhle ty hrdiny. Naopak by to měli teoreticky Fly Five matchovat.
Co se banu týče, tak já počítám s tím, že tady prostě budeme mít klasiku. V banu bude Skarner, Yone a Aurora a jestli jednu hru z jeden z těch hrdinů projde, tak se budu opravdu hodně divit. Myslím si, že volbu strany mají Fly 5 a půjdou na Blue. Ještě se to necháme takhle ověřit. Fly 5 určitě mají volbu strany a doufám, že tedy budou na tu stranu modrou. Máš tam samozřejmě možnost ve chvíli, co by třeba prošel Yone, nechat otevřenou Auroru, která se zatím jeví jako dobrý counterpick proti Yonemu. Ta lane phase je hodně příjemná, máš silný teamfighty a pokud s Aurorou umíš hrát, máš do toho postavený draft, tak mě Aurora vlastně někdy přijde i silnější než ten samotný Yone. Taky potom my jsme včera měli interview se Strodem, který říkal, hele, na World, jo, nevím, jestli ten náš metarit je úplně správný, nebo jo, na World se trošku jinačí, jsou to ti Silasové, je to třeba jsem tam nějaká ta Akale, která takhle může projít, tak možná Sixten by mohl být hráč, který se toho Silase takhle bát úplně nebude a uvidíme, s čím vlastně Glor takhle můžou vyrukovat. Top lane, tam si myslím, že půjdeme trošku jinam než z těch Ornů, který jsme tady dostávali. Myslím si, že to bude Renekton, Jax, Gnar a Kassante čtveřice, o kterou se bude hodně bojovat, protože Kassante pro oba kluky hodně dobrý, Gnar taktéž velkom hrával nějaký rensky a hodně to sedí do toho snowballu a Jax je momentálně ze mě nejsilnějším topařem. Jo, je určitě topovka. Ještě tam máš furt tu možnost případně i Flexant Auroru na top, to bych rozhodně na téhle lince taky nepodceňoval. Yep. Vždycky se tam ukazuje, to samý i ten Yone případně, ale jak říkáš, ta čtyřice hrdinu, který si vyjmenoval, tak by měla být tou větší tradicí a víc klasikou, kterou bychom tady mohli vidět. Jungle tam neočekávám nějaký moc velký inovace, prostě když Skarner projde, tak ho pikneme, když ne, tak půjdeme pro nějakýho, dejme tomu, Sejuani, Amumáče nebo nějakýho Bruisa, Viz Oriho, Čempu. Každopádně se draftu má první ban je ten očekávaný Jax. Jo, navážeš rovnou s Xem, který ho takhle dáš, ať už Shigerovi nebo NBAovi, pryč z poolu, Draven potom i proti Pyokovi, Fly 5 se zaměřují hodně na nějaké ty komforty, možná ta Kalista přece jenom, ještě jako poslední z banu. Minimálně v tuhle chvíli to vypadá, že Skarner a Yone je dvojice, která by mohla projít, tak ne, Skarnera zavanej z Blueside a Yone už tam potom plácneš, jakmile jeden tým připustí, že jedno z těch čempů hrát nechce, tak trade bohužel přijít úplně nemůže. A Ori, ten Zhao, bavili jsme se o tom, obrovský komfort, můžeš tvořit early game a bude to first pick. Jo, pro takhle jungly, chceš možná nechat NBA, myslím si, že by tady bylo takhle, NBA spolu s Marlem mohli dostat klidně i tu poslední rotaci picků na to, aby opravdu se Fly 5 hodně mohli zaměřit na to hraní okolo botu. Tomu by teď i mohlo nasvědčovat a na pomoc to, že Glor loknuli pro Sixtena Orianu, Control Mage k tomu, Kaizu pro Pioka. To znamená, že tady máš na 100% counterpick na mid, je hrdinu, který můžeš jenčejkovat do Oriany hodně moc, takový asi nejklasičtější, který mi napadá z první dobrý Syndra, ale určitě je tam i dost dalších alternativ, včera jsme například viděli od Adiho Akali, no ale místo toho Fly 5, Havr na Ezreala, myslím si, že to by mohla být i dobrá odpověď do té Kaizy, kterou tady pro sebe prostě Glor ukradli. Jo, Kaiza ta do Ezreala za mě je docela fajn, ale samozřejmě Ezreal je hodně bezpečný, mohl by zhrát třeba i Ahri, mít najednou poměrně mobilní tým, ale my jsme se o tom bavili, Akali proti Orianě vypadala fajn a Shigir tady vyzve Sixtena s tímhle čempem, se kterým můžeš hodně začít snowballit. Včera jsme viděli fantastickou Akali a tohle se mi líbí, Fly 5 se toho nebojí a jdou do toho trošku po hlavě. Tady Vi, klidně k té Orianě, potažmo nějaký Nocturne, ale Vi dává smysl a jo, je to trošku víc toho Entropic draftu, co od Gloru vidíme. Jo, líbí se mi ten lock-in TY, matchuješ Bruisera v jungli Bruiserem a máš point click ultimátku na to, aby si buď punishoval Akali, která bude bez Shroudu, po případě na botu, přestože Ezreal ti uskočí přes Arcane Shift, tak furt přijíždí ten desice, než jsi schopný na něho dostat. Teď ta druhá rotace, přemýšlím, co bys tady Glor mohli nechat na last pick, myslím si, že by tady byl asi nejlepší pro Leona, nějakýho toho supporta. Takže z tohohle důvodu zapanuješ, dejme tomu nějakýho supporta, HDL, hodně silný support v aktuálním stavu. Možná by potom ještě mohli banout nějakého toho topaře a potom blind picknout velkou máme nějakou tu weak sideu. Xante je určitě cesta, po případě ten Gnar, případně zabanovat Gnara, lokovat toho Xanto, aby si neměl vyloženě úplně nejhorší matchup. No a na last pick pro Leona, toho samotného už potom podpůrného hrdinu, který ti tady tu situaci vyřeší ze všech asi nejlíp.
Jo, je to za mě buď ten Nár nebo Kessanté, potažmo Rencek, jakožto ten poslední, který jsme zmiňovali, Jake se pryč. Takže pro Rencka nějaký turbo nepříjemný matchup tam úplně není. Můžeme handshakenout Renekton, Nár, Proglor, Snowball, by to teoreticky mohlo sedět. Toho setupu tam máš docela dost. V rámci supportu ale zbývá trošku Leona, kterou tady můžeš vzít, potom bys narážel třeba do nějakého Broma, ale bude to ta další iniciace a Velkom teda dostane counterpick do nějakého příjemného matchupu. Myslím, že Mikeš tady ale úplné pohodičce veme toho Kessantého. Kození už máš dost. Niko? Všechno tam bylo docela wild. Klidně i ten Bard byl docela divoký. Líbí se mi ta Leona mimochodem, follow-up na Vi, takže určitě super utilizace tohohle hrdiny. To už teda finální volba od Marleyho. Bard! Takhle v první hře pro Fly 5. Neobvyklý support, ale na tohle se těším. To by mělo být hodně lítání po mapě. Jo, a hlavně máš i tu pušující dvojici, double range proti Leoně. Takže když neuděláš úplně nějakou chybu, můžeš mít tlak z botlane. Tady je ten Kessanté, který nás úplně nepřekvapuje. A Velkom to zakončí Renskem nebo Nárem. Můžeš jít pořád pro toho Orna, ale myslím si, že setupu už máš dost a Renekton by mohl být dost fajn, to stejný ten Nár. Vidíme, pro co se Velkom takhle rozhodne. Já bych se rovnil představit toho Gnara. Mně by se tady líbil ten Gnar upřímně. A nebo prostě dehenžikovat. OK, Renekton, ta alternativa. Není to zase tak favorable matcha pro tebe na topu, přestože furt je to pro Reneka OK, ale na druhou stranu máš potom možnost se jenom dost solidně přes Slice and Dice a případně Flash dostat na backlinku od Fly 5 a jenom je one-shotnout. Plus je to další Bruiser do frontlinky, kterou takhle díky tomu Gluar mají vybudovanou dost solidně. Pěkný drafty od obou dvou stran a rozhodně se tady vaří o dost ní než včera. Jo, za mě asi podle očekávání. Jo, za mě jasně Bard je poměrně takhle překvápko, který dostáváme, je to asi to nejvíc, co nám tady bude vyčnívat. Ale pro mě to pozitivní překvapení je Akali pro Fly 5. Neříkám, že je to nějaký turbo dobrý, ale líbí se mi, že jsi udělal tu win kondici, našel jsi příjemný Shigirův matchup proti Sixtenovi a chceš hrát tu Playmake 2v2, kdy Akali a Zhenjiao mají obrovský skirmish potenciál, máš tam k tomu toho Kessantého, budeš trošku rychlejší než Orianna, a se z druhé strany je tam Rencek, který může poskytnout v topside poměrně dost. Marley může hodně rotovat po mapě a ta early game bude tady stěžejní. No. Jaký tým sebere ty první neutrální objektivy, jak si rozdělíme Void Grabs, jak si rozdělíme Heralda, první dva draky. A ten prvotní gold lead, potom si myslím, že tým, který veme ten snowball, tak už by ho tady měl doklepnout. Jo, ale bude to zajímavý, explozivní, těším se na to. Jsem trošku zvědavý, pro kterou linku Fly 5 budou chtít hrát, protože u Gloru si umím představit, že tam bude velký fan do botu pro Pioka spolu s Leonem, využívat Leona, gang setup, případně nějaká ta, nějaký to darování resursu do topu na to, aby třeba si dovolil Welcomeovi se dostat rychleji na Black Cleaver. Tam je to ale trošičku složitější, ale to je ten Glor. Na druhou stranu pro Fly 5, jako nevím, jestli úplně chceš hrát Strong Xanteho, přestože se tohle to dá hrát. Spíš bych si měl představit, že tady Ori s Marlem budou chtít vytvořit takový menší camp na midu a snažit si co nejvíc shutdownout Sixtena. Nafídit Akali a přesnou bol tohoto hrdiny to tlačit dopředu a vyložně nabalovat a nabalovat větší a větší gold lead. Jo, vidím to podobně. Myslím si, že to bude hlavně ta mid lane, jak jsi zmínil. A potom asi i když je to Ezreal a Bard, což nezní jako úplná kill lane a podobně, pořád hraješ double range do Kaizy, do Leony, než Kaisa bude mít statek, tak pro ní může být trošku obtížnější čistit ty vlny a myslím si, že Fly 5 rozhodně na botlane by měli mít tu prioritu, měli by potom klidně zkoušet s Orym chodit pro invady, hrát na tu Akali a takhle ta spodní čtveřice bude tvořit hru, zatímco Mikeš bude tím poctivým otloukánkem pro svůj tým. Uvidíme, co i lane swap. Myslím si, že Fly 5 mají za mě prostě tu výherní botlane, která tlačí, ale zase máš, čemu už by se Glor chtěli vyhnout, ale zase máš potom Renektona, který na lane swap trpí mnohem víc než Kessanté. Hele, já myslím, že jestli někdo tady bude chtít lane swapovat, tak by to měli být Fly 5 do toho Ezreala, spíš než Glor.
Renekton není úplně hrdina, který by chtěl pouštět early game resourcy. Spíš je chce si ponechat a potom až je využívat třeba do mid gameu, až potom třeba začít odpadat, takže to je ten scénář, který tady do early game nějakým způsobem může být. Tady ani bych se nedíval, kdyby jsme tady ani Lanswap nedostali. Prostě jsme hráli klidnou klasickou hru, každý svoji linku, každý prostě do začátku, ale je to první hra, nemusíš to nějak moc hrotit. Na druhou stranu první hra bývá taková i dost, že se snaží otestovat co nejvíc limity. Takže určitě i toto by se tady mohlo objevit. Uvidíme, co se tady pro nás kluci připravili za gameplán do první mapy. Je to tak, pojďme na to. Fly Five proti týmu Glor. Vítěz je v top 4 a dál bojuje o Gauntlet a titul taky se utká s Esubu v tom následujícím kole. Jo, hezký skiny, a Kali jsem ještě neviděl tady tuhle s tou prestižka ven. Ani T1 Barda, abych byl upřímný na Riftu, takže... Jo. Oh. Ten je dobrý. Bart. Ten je superbej. Myslím si, že tak dobře, hele, tak myslím si, že moje pozornost je od teďka jasně zaujatá. Marley má moje očiska. Ale Lanswap, co to tam vidím? Protože nepřijde, budeme hrát klasický League of Legends. Je možná i dobře. Jo, aspoň do té první mapy, ať se trošku rozmluvíme, ať se týmy oťukaj. Potom v té další fázi, v těch dalších zápasech. Si myslím, že to bude i zajímavější, že si budeme trošku víc hrát s těmi drafty, protože máme docela velkou klasiku. Víme, že Marley hraje Barda, takže to nemusí být úplně tolik překvapivý a pojďme zaměřit asi hlavně i na tu mid lane. Tenhle matchup v tom byl včera menej schopný získat solo kill a vlastně do toho prvního nákupu, možná i do levelu 6, tak Akali většinou prostě straglí pod věží. On ten matchup sehrával i předtím, než Akali dostala trošku změny na to, že je aspoň schopná klírovat vlny, protože předtím ten energy cost na Kunaje, na Kvéčko, měl hrozně velký a trpěl si o to víc. Teď trpíš míň, ale pořád trpíš, pořád bys měl tu věž objímat a pak uvidíme těm levelům 6, k tomu prvnímu teleportu, jak třeba Sixten půjde napřed. A jestli Shigir neudělá chybu, třeba neumře. The Netblade netrefený, tohle bude příjemný trade pro Fly Five. Jenom ty malý věci, ale Glor kvůli tomu nemají úplně prioritu. Ne, tyhle malé věci bude to, co bude vytvářet hru pro Fly Five. Přesně těma tam malinkýma vítězstvíma se musí začít vytvářet výhodu. Jungleři na mimochodem oba dva začali na blue buffu, to už znamená, že se nám tady nestřetnou na nějakým tým level 3, level 4 na linkách, ale naopak. Mycash možná bude pod palbou, naopak Ori ten se bude chtít věnovat botlince, třeba tam spolu s Marlem něco vykuchtit, anebo počkat, až NBA spolu s Marlem zapušou a potom s Marlem se vydat třeba do midu. Teda jakmile by Sixtenovi dokázali spálit flash, tak by to měl být jeden z hrdinů, který v podstatě na cooldown gangu je mrtvej. No, a tohle je dost fajn od obou týmů, že jo, Alex páfuje směrem k té své strong side, té vyhrávající lince, kterou Renekton rozhodně mít v začátku bude. Shigir ztrácí docela dost životu, Sixten zatím hodně v pohodě. Je tam ještě potka, v tuhle chvíli informace získaný, kam Ori bude směřovat. Fioka s Leonem, ale asi úplně neohrozíš, ty budou hrát blízko ke své věži. Shigir je pod tím velkým tlakem, nevím, jestli toho kanona má nebo ne. No, tohle je brutální. Tohle jsem se trošku bál. A obrovský tlak Kotorian. Je tam i Sušenka, proto abys měl eventuálně ještě nějakou manu. Sixten dál bude držet ten tlak a tohle je hodně nepříjemný. Jo, tohle jsme přesně od toho matchupu očekávali. A tato linka pro Shigiera bude vypadat totožně do 6. levelu. Do perfect executionu. Potom se budeme moc bavit o tom, že to bude nějak agresivnější. Tykon bacha. Hodně agresivní step up. Naštěstí tam byl ten shroud, ale Shigier tady nemůže zůstávat. Ten musí jít resetnout. Tohle je navíc. Okay, Alex. Je to Alex. Víc, než by za mě ta Oriana měla být schopná získat za 4 minuty. Takže už jo. Takhle nějaký ten deficit tam je. Máš refillable potion, máš dark seal. Takže aspoň nějaký ten úvodní nákup, ale je to nic moc. Uvidíme, co na druhé straně bude mít Sixten. Ten asi nebude mít celý Lost Chapter. OK, on jde kapku. Už taky dává smysl, že jo, do té dive in. Opozice proti tobě, proti Akali. Teda v Embrace, velmi slušný nákup. Moc fajn. A dál můžeš teda teďka veselé poukovat Akali. A tohle zrovna jsem říkal, je hodně důležitý ten první nákup. Sixten naportil, ale Marley tohle dobře čte. Smack binding sidestepnout, ale Sixten ztrácí polovinu životu. Tohle je potřebný roam od Marleyho.
který Shigerovi hodně pomůže. Kdyby nepřišel, tak mám o midlane na Fly Five trošku větší strach, ale Marley to tady zahrál velmi dobře. Ale na to odpovídá Leon. Dobře se nejdlejt, ale Bjork tam nebyl ready flow up, takže NV se z toho dokáže dostat out. Linka už jde do něho, ale Marley zpátky na botu přes výpravu, přes stěnu. A může to hrát v klidu pod věží. Pomoc NBA-ovi jenom sfarmit a potom třeba jít zase na nějakou výpravu směrem k midu, aby to bylo dost potřeba. Sextanal už teď pod polovinou HPček, nejenom díky tomu roamu. Chvilku tam budou i ty šestky a v ten moment midlane by měla naprosto explodovat. Já to potom v tu chvíli asi nic neočekávám, to by měla být klasická weak side. Jungleři, hele, myslím si, že proběhne klasický crossmap trade prvních objektivů. Alex bude na topu, ten si sebere Void Grabby, tak jen co teda Ori do botlinky a pro prvního draka. No, tuhle chvíli už Velkom začíná Ksantého ignorovat. Můžeš vzajít klidně takhle tu proxy vlnu, máš do minus, takže seš poměrně v pohodě. Alex půjde do báze, nakoupí si, bude mít první nákupy. Ori dokonce, ale spingy do topside. Že by si zkusil ty grabíky hrát. Gear, teď se mu snad i podařilo získat nějakou prezenci na midlane. Přerotovat, podívat se směrem k řece. Ten push, jo, je na jeho straně. Teď ten zamířil ještě takhle na otočku do báze. Zase má plný životy, máš plný ty poušny. Máš mnohem efektivnější nákup než Akali. Marley už na té rotaci je. Mycash portí do top lane, Leon, ale matchuje Shockwave, rovnou chytá dva hráče, otočíš to do Marleyho, ten nemá úplně kam jít a Sixten si odnáší jednoduchý first blood, Ori ještě může být v problémech, má svůj flash, který by teoreticky mohl zvažovat. Alex protáhne Kvéčko, Glor se skvělou odpovědí do midlane, berou first blood a mají ty Void Grabs. Jo, kill padá pro Sixtena, takže znovu zesílení Oriany. Jo, tohle to bude. Se brání Void Grabu od Alexe. Five nic neudělá, mohli by odpovědět aspoň na toho draka. Nebo gangem do botu, Bjork je tam sám, ale má furt tady všechny samodéry, za chvilku tam bude šestka, takže si myslím, že z tohohle důvodu by bylo daleko jistější vzít si prostě objektiv a jenom crossmapovat proti Glor. Ale přesto, že v podstatě doteď se moc skillu nestalo, tak farma, kterou Glor má navíc, už se vyšplhala na nějakých 1300 goldů. Nejvíc se vidět na tom midu. 700, to byl chvíli pro Sixtena. Ještě ale není za to nakoupeno, takže v podstatě můžou být midlaneři stejně silný. Jo, Red zatím k tomu drakovi úplně nemůže, nemůže jít, ale ani pro invade a ve spodní straně jungle na něho to teď moc nečeká. Bojím se, že ani ten drak není úplně bezpečný a Alex jde rovnou pro invade do nepřátelské topside. Z tohohle v tom součtu Fly Five ztrácí hrozně moc a dost možná nebudou moci hrát ani prvního Drakea. Nebo ne teď v těch následujících minutách, na Oreo tam budou čekat jenom vlci. A Alex toho má up hrozně moc, tím, že zamíří do spodní strany. NBA vytažený, držíš ten tlak, ale problém je, že v jungli si teďka ztratil hrozně moc. Mm-hmm. Jo, začínáš ztrácet a ztrácet. Malý prohry, ale začíná to se to sčítat. Five potřebuje začít být proaktivní. Víc roamu od Marleyho středem na bedu, jako jsme to měli. V případě už je nějaký gangut od Oriho, by se rozhodně hodili. Tak se bojím, že Glor nebudou mečovatelný a bude problém. Koukám, že na midu byla propnutá Perfect Execution. Ještě byla R2, ta už je teď gone. A to byl možná i pokus od Shigera na all-in, ale Sixten nemá ani pod polovinu HP. Nechtěl svouknout vlnu a jít konečně nakoupit, protože on ten nákup opravdu nemá od prvního recallu. A je pod velkým tlakem, teďka je tam aspoň alternátor, ta bota a doplní si poušny. Sixten taky bude muset zamířit do báze, něco málo se tam Akali spálí, ale teď je to cena, kterou asi jsi schopný takhle zaplatit za příjemný reset. Alex je na mapě. Sebere spodního říčního kraba. Máš up koret. Máš up redko. A celou svoji botside. Teoreticky bys mohl hrát i směrem k tomu drakovi, jakmile se vrátí Bjork s Leonem. A neopuješ dál farmit, protože už i s tou Vi docela utíkáš. Jo. Pro Glor je to rozhodně cesta. Bavili jsme se, že by tady úplně neměli jsme očekávat scaling od Fly Five. Tady budou možná spíš muset matchovat tu agresi early game od Gloru, ale tím, co Glor, kteří spíš vypadají, že zvolí nějakou víc scalující, pomalejší cestu. Můžu si to určitě dovolit, mají hodně dobrý teamfightící komp, hlavně tady
Takže po případě, když by se nedonutili je Five pouštět do nějakých nepříjemných a ne úplně dobře setupnutých skirmishů, tak by to pro ně bylo fajn. Glorala i tak vytvořili prioritu na botu a berou prvního draka. Fly Five nejsou v pozici, kdyby tohle mohli kontestit. Ještě hledání killu na Oriho. Crashing Guard popnutá od Oriho, ten ještě má svůj flash. Problém je, že Alex se na něho nalepí. Ori by tady mohl padnout, nakonec Marley. Ne, Marley. S rychlým pohybem trefuje fantastický Cosmic Binding a zaručí NBAovi double kill. Tohle jsme od Fly Five chtěli vidět. Aglor šli příliš agresivně. Pardovi přímo do náruče a Fly Five z tohohle berou i ten objektiv. No, objektiv a dva kily pro Ezreala. Tak jestli jsem tady začal pomalu přibíjet první hřebíky, Durakve, Fly Five, teď se to musí otočit z úru nohama, no a najednou máš botlinku, se kterou můžeš začít hrát a tohle už by měl být první takový zvrat v celém zápase. Ještě pozor na midu, Shigeru by se neměl pokoušet toto nohle, Leone za rojem, bude jenom krýt, to aby případně Sixten mohl pokryt, ale jo, surprise, Cosmic Binding od Marleyho, a to byla lahoda, myslím si, že pro každýho. Part hráče, ještě tam je potřeba na tohleto navázat dalšíma playema. Ten mid, tohle bylo nepříjemný, Shigeru musel flashnout. Ale aspoň ten flash byl dost dobrý, takže tě z té situace vykoupí, dokážeš svarmit vlnu, je to nepříjemný. Tak na midlane bude dál takhle růst. Já jsem rád, že s Kvilkou mluvil, protože já už jsem chtěl říct, hele Glor, hrajou hodně dobrý makro, nechávají svý soupeře krvácet, je to takový bezchybný a bojím se, že to může být pro Fly Five hodně frustrující, ono i takový série, že jo, někdy dostaneme, kdy tvůj soupeř tě úplně nenechá se do toho dostat a jsem rád, že netka v zápětí Fly Five byli schopni něco vytvořit a že se perou. Co ti ale další grabíci, Sixten portí ke svému týmu, je tady Renekton. Tohle bude hrozně těžký pro Fly Five jakkoliv kontesty. Je tam Tempered Fate od Marleyho, ale bere pouze čtvrtého. A Fly Five se k těm zbylým dvou dostanou. Tohle je fajn, tohle je dost fajn. Pon jednoho by teda Ori měl vzít. Má smite, vypadá to, že Glor. By ale mohli fightit, problém je, že Pyok nemůže ke svému týmu, Shigir má teleport. Takže by si měl tu početní výhodu. A takhle Glor nejsou schopni využít toho tlaku na midlane. A nejsou schopni využít ani v tuhle chvíli silnýho Renska, který měl ready ultimátku. A získávají pouze jednoho grabíka z té druhé skupinky. Ale počkej na midu, ten Petfrey. Hejta, Marley se dostane, ten musí ale flashnout. A tímhle summonerem se dostane do bezpečí. Flash za flash od Marleyho k tomu. A sympatický pokus znovu o proaktivitu od supporta. Fly Five. Já jsem chtěl jenom dokončit myšlenku k tomu, těm grabům, že vlastně tam největší problém, proč Glor nemohli spustit polouš, bylo, nebo spouš bylo, že Velkom nestihl dostatečně rychle zapušovat, on nebyl ready se k svým tým připojit. Nevím, jak tam vypadala přesně ta wave, ale díky tomu, kdyby tam spouštěli a začali ten fight, tak by to bylo 3v4 a to si myslím, že si byli vědomí toho, že by pro ně nedopadlo úplně nejlíp. Takže Fly Five, další super malý vítězství, dostávají se zpátky do hry. Mike je flat a to už tě dostává jenom na rozdíl 1000 goldů. A ten litr je na midlane. Je to Sixten, který vede o hodně slušný CSK a má tam i ten First Blood. Dokončená takhle archandělka, kterou stakuješ. Budeš za chvilku mít celý item a i první power spike pro Pyoka, pro Alexe. Který zatím má na druhé straně pouze Ori, Thunder Sky. Takhle i pro něj, ale máme to dvouminutový okýnko do dalšího draka. 40 do Heralda. Zatím týmy úplně nerotují. Plátu taky nepadlo, zas tolik. Tak jsem pobral dva. Velkom jeden. Pyok s Leonem poté po jednom na botu. Pokud by Glor získali Heralda, můžou nejspíš otvírat. Celý mid, což by ti hodně pomohlo v nějakém potom tvoření vize a tlaku na mapě. Jo, šel by tady měla být věž. A z toho důvodu si myslím, že i Fly Five by si chtěli stapnout mapu na kontest. Na mě nabídou potřebovali sebrat prio, ale tohle healu padá pro Glor. Leon se tady zastavil se Sixtenem jenom pušnou. Marley je tady pozdě, dokonce i Pyok je na rotaci, takže Glor tady bude opravdu v pěti hráčích. Fly Five ale tohleto začínají mečovat. Není tam ale žádná vize, takže případný kontest je doslepa a to není úplně příjemný. A tady Marley instantně exploduje.
Crashing Guard od Oriho ho úplně neubrání a Glor rovnou začínají ten neutrální objektiv. NBA má sice Triforce, ale v tuhle chvíli by si chtěl mít zdíla blíže ke dvou itemům. Teď NBA není schopný poskytnout ještě tolik. Je navyrovnané v té ranici s Piokem, ale potřebuješ mít nastakovanou Muramanu, aby si byl tím obrovským faktorem. Shigeru už by mohl rozjet Storm Surge, ukončená pro něj, ale otázka je, zdali se na někoho budeš schopný dostat. Hlavně je potřeba lépe pracovat s tou vizí a ty situace otvírat, což může být docela těžký. Ta hlavní iniciace pro Fly Five je asi Bard v tomhle draftu. Mm-hmm. Teoreticky Shigir a Mikeš, kteří flankují, ale úplně na odchyty bez Barda to hold nepůjde. Teleport přichází od Gloru. Marley a Shigir jsou tady zatím sami. Marley hodí Tempered Fate, vyblokuje Alexe, Ori se bude chtít připojit, ale Marley umírá hrozně brzo. Alex ještě zvládne flashnout. Teď ale nemáš úplně jak hrát do té Oriany, hlavně když v tuhle chvíli nabíhá Shockwave zpátky. Glor, jdou pro další objektiv. Takže se díky tomu, že dokážou panešovat Fly Five na sidelinkách. Další objektiv pro ně. První drak teda, takže srovnávání. Prohlí se nám i Soula, o kterou budeme hrát, jestli se nepletu. Taky extra resisty v tuto chvíli Fly Five. Zase tolik nebudou mrzet. Další by to bylo. To byla už větší Soula. Mám ten drak minus. Hrát se koukám správně na Ocean Drakea. Na botu dive. Kombinace ultimáteka. Shigier zažil, co to znamená stát proti Sixtonovi s Leonem. Tohle bolelo. Tohle byla jenom Solar Flare do Shockwave. Shigir nestíhá reagovat to poškození. Je tam už v tuhle chvíli prostě moc. Sixten bude obléhat věž na botu. Je tam rotace od Marleyho NBA. Tady by Glor mohli klidně dát nějaký overstay. Tempered Fate není k dispozici, ale Cosmic Binding ano. Tím by si rozhodně chtěl najít Sixtena do zdi. To se Marleymu ale úplně nedaří. Alex už je tady poblíž, aby pokryl. Tvé spoluhráče Ori musí defenzivně vyultit. Marley najednou pořád bez flashe, mimo pozici. Magical Journey. Tady dostane blíže k bezpečí, NBA hodně agresivně. Toho nakonec Fly Five nebudou ztrácet další životy, ale ztrácí věž na midlane. A kromě té jedné chybičky, kterou Traglor udělal, kdy dali Ezreelovi dva killy, tak dál pokračují v té takřka bezchybné hře. Rozumím. Z jejich strany přípravy fightů jsou tak, jak mají být. Teď už zase vysloužil 3 litry navíc. Velká částka na 18. minutu. Přestože to je furt pro Fluffy Playball, ale největší opravdu rozdíl znova na midu. Sixten, 2500 oproti Shigierovi. Tam se ta Akali zatím nedokázala úplně v nejlepším světle. Potřeboval by tady Shigier najít nějaký pěkný kill přes celýho kombo. Vymazat třeba Pioka. To je ten asi cíl, který si myslím, že je teď nejvíc smazatelný, ale je to složitý. Pioku má vždycky okolo své připraveného Leona nebo Alexe na to, aby mu koupili prostor, propílovali ho. Díky této týmové práci se Glor dostávají head. Jo, ještě k tomu agresivně. Možná nějakou vizi nebo chytnout Marleyho. Pojď hrát na tu tier jedničku na bot lane. Tím, že Alex má stále Heralda a midlane už si otevřel, takže teoreticky je tier dvojka. Možná rotace do topu, tu nevím, jestli by si potom stíhal. Ale věž je garantovaná, tohle musí Fly Five opustit. Když ten si teda připíše další goldy, tohle posune Glor do těch příjemných 4000. Prý když svoukneš do 20. minuty, tak si můžeš říct jo, midgame. Jsme měli dost fajn. Pokud nedostáváš nějaký turbo outskill. A je to i ta rotace do topu, takže všechny tři věže by měly padnout. Mikeš už v tuhle chvíli musí zdrhat pryč. Yep. Hrál do topu, jak jsi říkal. Mikeš to dívne. Bude to být věž. Je vás s welcomem, je za rohem. Co ten cross map? Cross? No chtěl by si zabít Sixtena, ale ten je hrozně silný. Nevím, jestli to dokáže zabít. Je tam dobrý navázání na tu Tempered Fate, Sixten vyhodí Shockwave, dá Marleyho a Oriho na polovic. Shigir se ještě nemůže úplně připojit, nebyla tam setupnutá vlna. Mikeš se snaží přesedat. Alexe, ten ale zdrhá pryč. A vypadá to, že se budeš muset spokojit jenom s force na tou Shockwave, což je málo. Tady
rozhodně Fly Five z toho Crossmapu chtěli získat víc. Oriana už je tuhle chvíli ale na dvou itemech. A teď bych jí potkat 205, úplně yes. Nechtěl. Já jsem přemýšlel, proč je Sixten tak moc ahead, on se dvěma killama, potom jsem se podíval na tu farmu. Je šílený, je hodně pěkný výkon. Takhle jako jeho představení u nás na scéně, no a díky tomu Vlor jsou zasehnaný o to víc dopředu. Agresivní vize z jejich strany nastolená, ve vrchní straně Fly Five, no a hledání fajtě přes Zenitblade. No, jde tady odkycený, zase popuje svoji ultimátku, tohle je hodně hluboko, dobrá truš od baráž od NBA, Glor ztrácí hodně životů, Alex se tady půjde obětovat pro svůj tým, a nebo taky ne, nebo to nabejtí pro Valkoma. Jeden za jednoho, oba jungleři umírají, ale podívej se na ty Hellbury Fly Five, ty nejsou úplně největší. Shigir nemá prostor na to se dostat na svého oponenty, Shockwave úplně nenašla cíle, v NBA přežívá s úplným minimem, než Piok vyklikne svoji ultimátku. A pomocí Killer's Instinctu NBA bude schopný dorazit. Jo, ještě se tam zkoušel Shigir a pokoušel zabít Sixtena, ale tam byl pro Archandělky, takže Glor sbírají další fight, jeden za dva. A celý to bylo jenom na to, aby si mohli líp setupnout Barona. Myslím, že děje, Sixten může ještě base TPčknout na to, aby tady opravdu se svým týmem byl ready, ale Glor se nemají kam hnát, oni se k němu můžou vybrat pro Draka. Druhý krok k celý Ocean Soule. Za tím dalším menším krokem dělat krok k vítězství. Už teď konoval jsou pětku ahead, takže v momentě, kdyby se tady rozhodli fightit v 5v5 v situaci, se bojím, že Fly Five to budou mít strašně složitý. A se bojím, že už bude celkově složitý se dostat zpátky do téhle hry, protože Sixten vždycky povede minimálně o 3/4 itemu, ne-li o celý. Ezreala máš ale na dvou, takže možná je to teď nebo nikdy, NBA by toho poškození mít mohl. 50-50 v dračím pitu, nakonec vyhrává Ori, ale velká Shockwave! Najde celý tým Fly Five, čtyři hráči na jedné hromadě, Sixten nachází obrovský účko, Shigir není k dispozici a Glor sice ztrácí Draka, ale vymazali celý enemy tým a Baron Nashor teď pro ně může jít. Jo, Glor rozhodně smutní nejsou, s Baron powerplayem to zase bude pro něho dost jednodušší, samozřejmě předtím, než budou pušovat s tím Baronem, tak ještě reset do báze nakoupit, no a potom uvidíme první Baron Siege od Glor. Myslím si, že tady budou pokoušet sebrat všechny tři tier 2 věže, to aby sebrali další zlaťáky, a díky tomu si pojistili pozici o to lépe. Teď to, ale to je sedmička, ne sorry, osmička, devítka. Hrozně moc a Fly Five, přestože to chvilku vypadalo, že se budou držet v tom play na podsadě, kdy NBA sebral double kill, tak od té doby to není úplně nejlepší. Ještě jednou, pojď se podívat na tu command shockwave od Sixtena. Získal se teda pozici u Draka hnedka na tom začátku, ale potom všichni hráči na jedné hromadě. Ty jsi dojel z té magical journey, ale tohle byla spíš smrtící journey než magická pro hráče Fly Five, byla tam položená koule od Oriany a Sixten úplně neváhal. A výborně našel všechny čtyři a můžeme to považovat jako jeden z těch zlomových bodů téhle série nebo tohle prvního zápasu. Každopádně Glor po tomhle Drakovi jsou za mě už ve vítězné pozici. Jo, pro ně teďkon hrát i 4v5 fight by mělo být reálný. Každopádně zborna, první věž padá hnedka takhle rychle. Na vidu rotace směrem do botu. Tady je sice Majkeš, ale nemůžeme si představit, v jaký situaci by si tohle věž povedlo ubránit. Takže Glor se jenom postarají o ní a budou chtít pokračovat dál přes Leona. Majky si musí dát pozor, ale hodně se vytáhl, dostává crowd control, ten dostane i Ori, ten je instantně smazaný. Shigir musí běžet do báze, aby bránil se svým týmem velkom porti a Glor budou zkoušet finish. Nebitorová věž padá, máš půl minuty a dva mrtví hráče. Jo, to už je možná nehratelný. Kloru opravdu stačí se fokusovat na věž, není tam moc velká bejva. Ten birdfight koupí čas, ale ten fight by už teď měl být složitý. Sixten vymazal NBA. Piok ještě tancuje, Shigir se zkusí vrátit přes svůj shuriken flip. I Katian Reynemo, ale Piok dorazí. A teď už máme jasno, do 24 minut a pár vteřin. Glor vyhrávají první mapu a povedou v sérii 1-0. Yep.
Dost se tady bych řekl inspirovali Entropikem ze včerejška, kdy první mapa vypadala dost podobně, 25 minutovka. A tak pokud tady chceme následovat stopy včerejší série, tak si pojďme sadit, že druhá mapa dne pro Fly 5. Každopádně zpátky k tomuhle. Hele, to, co se tady stalo, bylo hodně dominantní od Glor. Hlavně asi jsme, jak jsme poukazovali na začátku, na Sixten matchup, tak tady se to jenom potvrdilo. Jeho Oriany, dominantní v early game. Potom sice měl přijít ten zlom, kdyby se třeba Akali přes Perfect Execution dokázal dostat do nějaké resursy. To ale Fly 5 nevyšlo úplně vedle zdání a díky tomu, že jsi měl Leonu, že jsi měl White, tak jsi mohl forsovat hodně agresivní playe a přes tohleto se si dokázal dokopat za 25 minut k vítězství. Jo, z druhé strany tam nebylo moc té iniciace, že jo, Zinjao je poměrně defenzivní v rámci své ultimátky, máš toho Ezreala v bezpečné pozici, ale potom Akali chce skákat in, pro ní jedinej setup v tuhle chvíli byl ten bar. Jakmile se dostaneš trošku pozadu, nejsi schopný hledat flanky pro Ksanteo, pro Akali a Glor za mě s perfektní hrou, kdy nechali tak nějak jako Fly 5 se patlat po mapě a ani v jedné situaci dobře. Jednou odevzali ten double kill, když se trošku víc vrhli do nepřátelské jungle, ale to je v tom součtu taková maličkost, že Glor absolutně perfektně hráli do svých win kondic a jestli na straně Fly 5 byla jakákoliv win kondice, tak i Glor absolutně zadupali do země. Takže za mě skoro perfektní hra tady v tomhle makro ohledu. Jo, Glor přišli ukázat své kolety, to se jim v této chvíli podařilo. Já se zvědavý na ty změny od Fly 5, které přijdou, které můžou vůbec přijít. Myslím si, že určitě hodně způsobů, jak zamíchat kartama, ale nechám se přesvědčit na druhou mapu, jak tak to dopadne. Pojďme si dát kratičkou pauzu a za chvíli budeme zpátky s druhou mapou série. Vyhraj ceny za 300 000 v největším a nejvíc cringe turnaji. Stačí mít účet v komerčce nebo si ho založit spolu s kartou Mastercard s herním designem. Noví klienti navíc dostanou 2 litry jako bonus. Více na kb.cz/cinkačka2000. Hello, kámo, potřebuju pomoc spušnout na midu. Call a friend s tarifem Nezešto a neomezeným dataproudem. Kaktus, hrdý sponzor Hitpoint Winter. Pringles, chuť, které prostě neodoláš. Ready, pojďme půl. Let's go! Hej! Nestojte v tom! Heal! Heal! Tank je skoro dole. Come on! Kde jsou healy? Bacha na agro! Jeez, co dělá? Nezrejte mi z range. Healuj, ne! Money máš dost! Heal! Heal! Aha. Super hra. Jsem dole, tohle fakt nemá cenu. Healuj, ne! Jste tu? Tak co, jdem znova? Ne asi. Jasný, let's go. Stejně jako se healuješ ve hře, pečuj o své zdraví i mimo ni.
Player versus Pain. Pozitivně proti bolesti. Red Bull vám dává křídla. We'll be right back.
Glor v první mapě potvrdili roli favorita, ukázali nám velmi dobrý makro a také výhru z Red Side. Takže uvidíme, jak tomuhle teď Fly Five budou přistupovat. Budou zpátky na stranu modrou, bany necháváme stejný až na tu Vi. Ta je tam vyměněná. Teď si nepamatuju úplně za koho. Byl tam nějaký si komfortu, pokud se nepletu. Snad Draven tam byl. Pro Pioka. Draven, jo. A tohle je už změna, která nám od Fly Five trošku ukazuje návrat k té metě. Nebude to úplně Zinjao jako první. A Aška, jo, to je dobrý otvírák. Jo, je to solidní blind pick, ale Glor nemáhaj. Sixtenovi jednou Oriana vyšla, nebudeš tady nic snít, rozhodně to dává smysl. Shigier tím pádem podle mě bude muset hledat jinou odpověď než ta Akali. Myslím si, že to nebyl úplně to pravý ořechový, co tady Fly Five chtěli hledat. K té Orianě to tě ještě doprovodí pro Pioka, tentokrát Ezreal, takže výměna stran pro tohoto Marksmana. Ale teď mají znovu možnost, jak už jsem předtím nastíňoval, counterpicknout ten mid. Protože to byla ta Akali, která nevyšla, tak že se trošku modlím a doufám, že tu Shigier tentokrát vytáhne něco lepšího. Takeaway na Nocturna. Předně s tou Orianou, že to je kombo, který by NBA nemohl úplně jednoduše obehrávat. Takže to dává smysl a může hrát třeba Ahri. Mít poměrně solidní odchyty, nebo Niko spolu s Nocturnem taky. Nebezpečný kombo, kdy ty dáš paranoju, potom se Niko mnohem jednodušeji hledá po blossom na více hráčů. A ta myšlenka je tady hodně sympatická od Fly Five, líbí se mi to. A Sixten pro svého junglera najde potom J4a. Asi ten druhý nejlepší command Shockwave Delivery. Hned po Nocturnovi. Jo. Solidní kombo. A hlavně do botu, můžeš s tím zatím gangovat dost dobře. Proti imobilní Ešce je Jarvan opravdu hodně dobrý. Přes kataklizm, když nemáš flash na Ešce, no, tak úplně neutečeš. Pak si by si měl fakt nějakého dobrýho pílícího supporta, kterýho by tady pro sebe Marlin mohl vzít. To z nich tam zbývá ještě hrozně moc. No a jeden z nich je určitě Poppy, takže dává smysl, že to tady Glor pošlou pryč. Flyfax se můžou zaměřit klidně na Velkoma, nebo na supporty. To už teďkon záleží na jejich prioritách a na tom, co je bude hrozit a ohrožovat víc. První mapu to byly supporti, takže si myslím, že tady by to mohlo být úplně stejný téma. Dáš pryč Rel, možná i Rakana, který se s Rílem je hodně mobilní. Měli by potom Glor docela příjemnou linku. Nevím, jestli flexuješ i tu Niko, myslím si, že to bude spíš midlaner než třeba support, ale i na téhle roli jsme Niko vydávali, takže nějaké hodně velké teorie. Ale nechci předbíjat Leona. Dokonce zamíří pryč, Leon pořád z těch engage supportuje tam Rakany, tam Nautilus. Tožmo Alistar, toho asi ale úplně blindovat nechceš. A Rakan mě tady dává smysl. Jo, je to fajn, hrdina takhle do blindu. To určitě není nejhorší, hlavně když ty největší kantři jsou víceméně pryč. Ještě tam bývá dost. Třeba taková Renata si myslím, že je dost dobrá zrovna do Rakana. A nedivil bych se, kdyby tady i byla. Všechny tyhle typy, ale taky určitě jsou tu komforty. Maokai je takový docela funny matchup v rámci Rakana, může ti to tam nahodit solidní metro, ale Marley má furt tu možnost volby. A jsem zvědavý, proč tady nakonec skončí. No to by byla asi taková největší klasika, kde se toho nemusíme moc bavit. Depth charge na to, aby se byl schopný i tak crowd kontrolnout Ezreal i přes Arcane Shift. No pak takhle budeš moct ale aspoň cancelovat tu kotvu a teď ten last pick. Co do topu. To tam pro Mikeše. Nár Xante. Teoreticky Rensek. Ještě nějaký alternativy? Jax prošel, ne, Jax je v fotbalu. A Rumble! Návrat k tomuhle šampionový Equalizer, obrovský nástroj. Ty 5v5, ten setup by tam to být to mohl. Být Galio. Já nevím, jestli velkou Galia hraje teda. Ale jo, on by tam seděl. Že? Byl by tady moc pěkný. Ale vypadá to, že velkou má spíš chuť na Aatroxe ukončit nám svět. To jo. Proč by ne? Ale ten matchup je dost zajímavý na sledování. A myslím si, že pro Rumble velice jednoduchý od té doby, co koupí Swiftnesky. Jo, my Aatrox se teďka tolik nevídáme, ale víme, že je to klidně velkomu šampion preferenčně tady nad Nárem, nad Renskem, klidně i nad tím Kassantem. A jo, těším se na to, co nám velkomu ukáže. Přece jenom Fly Five chtějí jít trošku agresivně do tebe. Můžeš tam docela jednoduše, efektivně potom protáčet ty komba. Fly Five teda za mě udělali zase trošku krok napřed. Touhle kompozicí máš mnohem víc možností než s tou předchozí. Asi Glor byla docela velká klasika pro ně.
A nedělají si to úplně těžký. Myslím si, že mají přesně takovej draft, se kterým můžeš hrát to solidní makro, chodit do relativně jednoduchých teamfightů, vybírat si ty potyčky, ale ta kreativita z druhé strany může být hodně nebezpečná, takže jo, já jsem spokojený a doufám, že nám Fly5 zabojují podobně jako včera Parakeet proti Entropiku, že ty tři nulky, jsme se o tom bavili včera, jsou vždycky takový smutný. Jo, hlavně, když tě aspoň zkompilkuje tuto jednou hrou, že jo, tak máš takovou tu větší, takový ten větší pocit, že se aspoň prohrál se ctí, ale dostat tři nulku je jeden z takových těch víc nepříjemných situací. Hodně pěkný skiny, hlavně Nautilus, tenhle ten Crystals Indomitus, moc pěkný skin, nevím, jestli se už měl možnost vidět ve hře. Ale já jsem se ho hodně oblíbil. Tak se na něho podíváme. A Mike žere správný skin, ne že bych tam bylo víc na Rumble. No ještě jungle, Rumble into jungle, že jo? Ale tak to už je Gornyho specialitka, že jo zase. Ale podle mě jediný Rumble skin, který dává damage, je tenhle. Protože ono to kvéčko, že jo, je prostě absolutně vizuálně jinde a vypadá to prostě víc, jako že to dává něco oproti tomu normálnímu. To je možný. Každopádně jsme na driftu, no a pojďme hnedka z začátku do invadu. Fly5 mají Nautila a chtějí ho využít od první minuty. No, Welcome tohle ale spatří, je rychlej s tím pohybem, dokonce flashuje kotvu. Tohle je dobrý zisk Summoneru, klidně by na základě toho teď mohli Fly5 držet i ten swap, protože Aatrox bez flashe se bavit úplně nebude. Nevím. Jste proto nevím, jestli to viděli upřímně ten flash, ale... Jo. Jo, jestli to mají tu informaci, že velkou. To je pravda. Flash. Takže ono je jako takový napůl spálený, protože velkou flashnul, jasně, ale nevím, jestli to budou Fly5 mít spatřený. Jestli si Mike bude vědomý týhletý výhody. Tady dostaneme POVčko Fly5, super. Ukaž, viděli ten flash? Ne. Ale já si myslím, že o tom flashi neví. Zase NBA potom šel docela hluboko, nevím, jestli si spočítáš třeba tu range nebo tuhle možnost, ale Sixten podle mě umí počítat. Tak dvě čísnička vyméně, bylo by to horší, kdyby ne, viď? Ale jo, no, takhle si pohlídal Shigiera, se zní teda na Ježku, ale myslím si, že tady je jasně obvious. Jeden Niko je, přemýšlím, jak často třeba v něm může být ten gank od Niko přes linku. Vím, že na tom datom byla hodně jednu dobu založená Niko v jungli. Že jsi se přesně chtěl něco malýho třeba, když jsi přišel z řeky a super, z toho nevšiml. Jo, protože ono to nejde vidět na minimapě. Takový ty extra malý raptoři, myslím, nebo něco takovýho. Jo. A malý kravové, malý šutří. Ale to už je potom ta specialitka, nevím, jestli se který k tomu úplně Shigier bude dostal. Zase, že v tomto případě spíš jeho úkol bude udržet lane push, udržet prio proti Sixtenovi. Máš na toto kvéčko spolu s Ečkem, který jsou na tohle opravdu pomalově dělaný. Případně potom, jak bude mít Ori paranoju, tak i klidně by to mohlo být způsob, jak Sixtena zabíjet. Když se nalebere právě na těch prvních levelech, vidíme, jak s tím bude tentokrát pracovat. Na životy hodně podobně, na poušny stejné zatím. Ten vede o pár minionů, má ten tlak, ale jakmile tam bude třeba ta paranoja, tak Ori může Sixtena rozhodně trestat, takže by se mi líbilo, kdyby zamířil pro nějaký rychlej level 6, pokud najdeš příležitost něco ganknout, tak klidně, ale myslím si, že Ori, ať teď hraje, ty svoje zdroje, třeba eventuálně pokryje nějaký pokus od J4a, ale tam by to za mě mělo končit. Teoreticky na tom botu, kde máš i mobilní Ašku, která bude mít tlak, ale jak spáfuje do botlane, tam pokud to Ori pokryje, tak toho CC máš za mě víc a měl bys mít silnější i ty levely. Kotva netrefená, ale on to trošku proletěl, pokus na NBA, ten ztrácí už polovinu životu, Marley musí do flashe, Ori je ještě daleko. To je možná trošku škoda. On se blíží. Ale NBA může teď chaseovat. Alex podle mě viděl. Nocturna, ale Ori může vesele nahlédnout. Takhle do nepřátelské jungle NBA je hodně silný. Marleyho flash za cenu toho tlaku a Leonových životů nemusí být úplná tragédie. Pokud Ori získá spodního říčního kraba, klidně bys mohl rád na dva skatly. Teoreticky ohrozit ještě Pioka. Kotva trefuje, ale víc toho nebude, Ori tady může zůstat, počkej, ale dajovat nemůžeš. 3v3 bys neměl úplně jak uhrát. No, ještě proti věži. Dobrý call, ale od Five tohle odvolat. Problém je, že Ori tady ztratil hodně času, jenom aby pokryl svůj botlane.
Má tam furt jsou v podstatě svojí botovou džungli. Alexstrn mezi tím doklíroval, takže jemu se tady chvilku zdržet. Třeba ještě pohrozit nějakým dalším gangem, není až tak problém. Marley by to mohl to schytat, ale všiml se ho část. Nicméně ten Grand Edred s kombem ho najdou, nemá flash. Tady je Marley mrtvej. Ještě otázka, jestli NBA dokážou týct. A to už by se podařit mělo. Jo, je tady Ori, aby to pokryl. Pyok ztrácí nějaký život, ale ony taky nemá nejvíc, jakmile Glorale budou mít cooldowny. Plně to do NBA je. Můžou zkusit otočit, solo kill napadá na midlane. Dva flashe použitý od Sixtena i od Shigera, ale nakonec to pro tu Orianu stačilo a najednou se nám lane phase začíná explodovat a znovu jsou to Glor, kteří z ní vychází lépe. Mikeš jde do Velkoma, to je fajn. Než ten overheat, Velkom musí pod svůj věž. Vlnu je schopný Mikeš zatlačit, ale pojďme ještě jednou zpátky na mid. Ukaž to, Sixten podle mě musel najít nějaký dobrý kombo s flashem, kléčkem, Včkem. To tak, bebe. O, oh, Kometal! Nakonec byla to, co zabila Shigiera. To zamrzí určitě. Takhle Flyfax. Na druhou stranu dobře spočítaný od Sixtena. Ten má hotový Lost Chapter, takže tentokrát by tam nemyslel být refundí, se stál napad Fulludence. Ale Leon teď podcenil mámo. Dobrý flash od NBA. Ten damage by mohl stačit. Jo, tam stačí cooldown, tam stačí jeden auto a tak ten padá. Pyok to ještě bude otáčet. NBA má bariéru, co Nautilus dokáže se dostat na Pyoka, dokáže. Pyok to ale otočí a double kill pro Nautila, OK, tohle berme asi jako Worf, hlavně i Mikeš má hodně solidní tlak stopu, tam pokračuje Ori, midlane, vypadá hotově, ale je důležitý se teď zaměřit na ty jiný linky, Ori má jenom level 4, equalizer na Velkoma, jednou je to Ori, kdo musí flashovat, Alex ale nemá svůj flash, tudíž úplně nenaváže, dobrý spell shield. Mikeš svýho matchupu zatím využívá velmi dobře na to, že Velkom měl ten last pick na Aatroxe. No, s tím ten counter pick nefunguje podle mě tak, jak si Velkom představoval. Díky tomu možná nějaká šance, která by mohla svít pro FFF na topu. Přesto Mikeš ještě není zase tak vysoko, co se goldu týče. Tam jsou v prvních poříčkách Pyoka Sixten. Oba dva vedou oproti svým lanerům. Celkem rost, 6 pro Sixtena. 3 killcha, potom ještě pro Pyoka. Sečtu na potrženo Glor. Jsou teď na nějakých 5 killech, což určitě je zase dobrý start. Tomu se ještě připíše Alex tečkon graby, takže první objektiv padne pro ně. A FlyFive v tuto chvíli nejsou úplně připraveni na to, aby crossmapovali. Brali třeba draka, takže Glor případně budou moct zkusit zabránit i play od FlyFive na botu. Rále vyrovnaná, 5 killčo. Nás dělí hlavně díky teda Marlimu a Mikešovi. Je to hodně solidní, na tom Rumblovi můžeš tu midgame postavit. První grabíci pro Glor, což je trošku možná škoda, že FlyFive nejsou schopni využít nějaké Ash rotace pro aktivity od Rumbla. Vyhrávající botlane je taky dost fajn. A měl bys rád aspoň na prvního draka, Ori se blíží levelu 6, možná tady takhle trošku odchytit Leona, máš i Arrow. On ale jak jsme se bavili se Zrealem, hodně mobilní. Ztrácí nějaký životy a možná na další protočení těch cooldownů by to být mohlo. Ori velmi blízko k 6. Kataklizm pro Alexe už je ale k dispozici. A Pranuja ještě ne. To ti může hodně chybět. Myslím si, že FlyFive jsou si vědomí tyto tý nevýhody. Tady navrhují reset, ale Alex po Sixtenem, se Sixtenem hrají ten fight. Kule tam Marley je. Musí flashovat Marley. Má možná má dobrý flash. Okay. Flash. Dobrý, fajn, dostal se out. Ale je to spálení summoneru a rozhodně tady ještě FlyFive nejenom, že ztratili tenhle ten summoner, ale ztrácejí i možnost hrát druhýho draka, nebo prostě prvního, druhý objektiv, takže to by taky mělo padnout pro Glor, ještě se k tomu zase tak moc nehrnou. Ori nemá tu paranoju pořád, kdyby si tady měl, tak teoreticky můžeš něco tvořit, takhle je to docela těžký. Topaři se nemůžou připojit, což je možná trošku smolnější v tuhle chvíli pro tým Mikeše. Ten drak. Teď už Ori bude mít 6 po red buffu. Aby Alex mohl pouštět, ale nějaká vize tam setupnutá je. Midaři se před chvílí vrátili na své linky, takže tam jsou plné životy na obě strany. Arrow dokonce letí od NBA, ten by měl trefit Alexe v jungle. Na řece. Spálený cooldown. Aška zamíří do báze, ale Glor mají tu pozici řeky a teď teda i výhodu té jedné ultimátky.
tomu pushnu limit. Setup takhle už je na draka dokončený. A rovno ho začnou. FF tohle nemají jak kontesty, takže znovu budou pouštět i tenhle objektiv. A Glory i přesto, že se jim povedlo, nebo tam na tom botu dvakrát umřeli. V té jedné situaci support Leon spolu s Pyokem. Tak teď už je to v pohodě. No ale bacha na tohle, Leon tady je hodně dlý, musí proknout quickness. A nakonec se díky svý mobilitě dostane out, ale jo, Fly Five furt můžou být nebezpeční, ale potřebují začít dělat nějaký play. Teď už ale už k tomu mají tu paranoju. Čekám, kdy Ori začne lítat na linky. Kotva netrefená. Možná trošku škoda od Marleyho. Tlak pro Pyoka s Leonem získán, Alex poblíž, Marley hledal ten X-Flash, ale úplně neví, že se tady nachází J4. Tohle by měl být garantovaný kill. Ještě Kataklizm, který lokuje NBA, ten chvíli nemá své summonery, paranoja o to Riho na otočku. NBA zvládá přežít, dobrá bariéra z jeho strany. Pyok teď se už musí tradenout, to se mu nepodaří a nakonec tohle Marley zvládá skvěle nabejtit a první paranoja znovu přináší tedy pro Fly Five dobrou situaci. Sixten ještě naportí na bot, aby si nepřijemnil NBA-ovi playa obecně dovolil jít Pyokovi s Leonem do midu. No, to znamená, že Glor budou chtít hrát Heralda za pár vteřin. Ještě na takovém Shockwave by dokázal v podstatě sidestepnout, takže úplně se to za ten kill to Glor nezadaří. Ale jak říkáš, Fly Five konečně udělali, nebo využili paranoju. Najednou jsou to oni, kdo mají 5 kilo navíc a mohli by začít lehce ovládat hru. Pořád je tam letr na midlane, ale botlane even na to posvětě hodně daří. Velkou musel jít pro Hexdrinker. Aby byl vůbec schopný přežívat v rámci toho matchupu. 6 grabů nechceš nechat, ale 5 jich asi odevzdáš. To je pátý. Alex má svůj smite, Ori nikoli. Tohle klidně může být 6 grabíků, jestli... Počkej. Yeah. Oj. Yeah. To nebyl ten equalizer. Dobře, 5-1. Ori nakonec asi jednoho mít bude, musí to otáčet do fightu. Teď nemůžeš jít úplně pro toho grabíka, ale hele, umírá Pyok. Jeden. Dobře, máš ten neutrál, ale ztrácíš dva hráče a jo, tohle bylo trošku zmatený, trošku divoký. Ale OK, Fly Five mají ten kill, nemají úplně kontrolu neutrálu. Sale dá dohnat, důležitý je, že máš tuhle chvíli peníze. Jo, přišlo mi to jako upřímně miskomunikace od Glor, kdyby se nemohli dohodnout, nebo nepodařilo se jim dohodnout, jestli to chtí hrát, nebo nechtějí. Tady Fly Five jednotnější. K tomu z toho sebrali ty killy, které jsou pro ně možná o trošičku důležitější. NBA za chvilku bude první item mít hotovej. To samý případně i Ori. A to jsou dva hrdinové, kteří rozhodně jsou schopní dost zamíchat kartama. Stále takhle tím pádem. Šance pro Fly Five leží. Tohle je neobvyklý first item popravdě pro Nocturna. Spíš vidíme něco jako je Stridebreaker. Jo, ten exploit je ta druhá varianta, kterou jsme dostávali. Nebo vím, že občas u Nocturna hráčů bývá oblíbená, ale souhlasím s tím, že Stridebreaker je rozhodně tou typičtější volbou. První power spike je teda up prakticky pro všechny až na Mikeše, ale ten by v bázi. Byli Andres dokončit měl taktéž. Z druhé strany Eclipse, Revolver, Triforce pro trojici Alex, Sixten a Pyok. Arrow letí! Oh. Se ale jenom jednoduše vyhne. Měl při nejhorším svůj flash. Nevím, jestli by to stačilo, hlavně byli tady spoluhráči. Sixtena, kteří by ho eventuálně udrželi naživu. 40 do Heralda, minuta do Draka. Teď Fly Five v rámci svých power spike už nějaký neutral rozhodně hrát musí a měli by. Chtějí. Nemůžou teď už nic, nebo neměli by to chtít nechávat zadarmo, hlavně protože teď jsou silný. A kdy fightit, než teď. Nový trade od Mikeše, trošku mě překvapuje, že tam zatím nesvítějí swiftnessky, většinou to bývá first rushnutý item prostě pro Rambla v tomhle matchupu, ale budiš. Marley s Orym teďkon čekají okolo draka a hledají, koho by tady z Gloru našli. A bude to Pyok, ten nemá svůj flash, to je jenom Arcane Shift, se kterým utečeš, ale ztrátíš polovinu životu. Marley investoval Ignite a svoji ultimátku. Pozice na řece, teda takhle získaná, Škýr.
musí hrát opatrně. Prioritu na mid lane zatím získá NBA. A je tady ta paranoia, které ale Piok znovu zvládá přežít. Xten musel naportit bez nákupu, jenom proto, aby Pioka ubránil. A teď se Ori může rozhodovat, jestli hrát na Heralda nebo na Draka. Ale bacha, tedy se ty odgóru. Některý tam přišli, Piok nemá moc životu. Niko má stále Rocket Belt, Flash i Pop Blossom. Mhm. Patrně to, teď ta paranoia bude chybět, takže FlapFF nemůže úplně zasnout. Bude tvořit chaos, co teď ten fight? Niko by měla být připravená s Pop Blossomem hledat flank. Teď něj za pomocí Flashe Glore ve čtyřech hráčích. Lentři zatím na topu, oba dva mají teleport, takže Pekka klidně může přijít. A Velkom tady bude rychleji, Leon otvírá fight, Ori se nakonec nalepí na Velkom a NBA ztrácí nějaký životy. Dobrý Arrow, který se ještě zpomalí Leona, tady je tam poblosom na tři hráče, ale tam nejsou životy. Sixten už si bere double kill na další skvělou Shockwave a Fly Five. Tu situaci hrát prostě nemůžou, Equalizer přichází pozdě, okay. Mike Cash vidí ty čtyři hráče s absolutním minimem. Ale bohužel pro něj, ten gap closer by tam úplně být neměl, NBA to zkusí, a nebo jo, co ten grill od Mikeše. Nakonec nestačí NBA, aspoň dva killy, takhle na závěr pro něj, ale je to málo, ztrácíš všech pět hráčů, ztrácíš i Draka a vy získáváte šanci skenovat Ocean Drakey a vybrat si nějaký ten pěkný merch. Hodně frustrujícně, nebo frustrovaný, tam vyparovali kluci z Fly 5, když tam viděli všech pět kluků z Glor na absolutně minimum HP, chtěli to zkusit, to rozhodně respektuju. A nakonec to teda sebrali jenom dva killy, nebo aspoň ty dva killy, teoreticky pro NBA a jeho Ešku. Dokud tam bude i druhý item pro tohoto střelce. To by mohla být dobrá zpráva. Fly 5 musí ho ale využít. A celkově i ten fight, bylo vidět, že Fly 5 možná trošku nevěděl, jestli to chtějí fightit. Mike Cashův teleport přišel strašně pozdě, kdyby tam byl dřív a jeho Equalizer padl do tý Pop Blossom, tak si myslím, že minimálně tři hráči z Glor by umřeli. Leon může být odkycen, nebo právě odkytává Shockwave na Marleyho. Ten ztratí hodně životů, ale nakonec se smrcenej nebude. Glor si chtějí jít pro takřka 100% kontrolu těch neutrálů, teď jsou trošku seklí v tom Herald Pitu. Jsou tam úplně všechny flashy, ale on utíká. Sixten musí flashnout ven. Fly 5, můžou tancat, bacha, si musí dávat Marley. Tam těch Helbarů není moc, otočíš to do Velkoma. Marley je stále naživu, Leon hledá, ale obrovský knockup, je to i do kataklizmu. Ori tam ale na druhé straně seřeže Sixtena, získá si shutdown. Ori je na tom dobře, ale nemůže zmátit úplně všechny. Glor vyhrávají další velký fight a snad i přesto, že ztrácí Rift Heralda, tak absolutně ve fightu demolují svý soupeře a znovu nám tu goldovou propast trošku prohlubují. Jo, Glor jsou spokojení, seberou si věž, budou zlaťáky a budou moc, dejme tomu, takhle zvyšovat ten náskok. Nějaký 4 litry, no skoro 4, navíc pro ně. To je víc než fajn, pojď se ještě jednou podívat na ten fight. Teleport tady byl dobrý od Oshingera, ale... nebo Oshigiera, pardon, ale potom ten Pop Blossom, jeho úplně, no, byl do prázdna. A on když ti chybí takhle důležitá ultimátka, tak Glor to mohl hrát dost s klidem. Škoda, že Mike Cash neměl dřív Equalizer. Právě, tohle tam chybělo a celkově Fly 5 byly hodně rozdělení, ten začátek. Stačil se tam nějaký životy, hlavně pro Marleyho, potom útok pouze do Velkoma, nebyl dostatek. Ori damage má, to jsme mohli vidět, málem ohrozil i Pioka, potom co byl schopný zabít Orianu, ale je to v tuhle chvíli málo. Ty fighty si musí setupovat trošku lépe. Pyok brzy dostakuje svůj druhý item, takže i ten Ezreal, který už má 6 killů, bude nebezpečný. To, že NBA něco pobrali, dost fajn, protože Aška má vliv na mapě, ale jsme se bavili o topu, kde se Mikešovi hodně dařilo v early game v rámci té lane phase. Teď už teče voditr. Aatrox bude hrozně nebezpečný, pokud se Fly 5 nepodaří najít nějaký dobrý odchyt. Double kill pro Oriho a znovu teda Fly 5 mají aspoň něco, od čeho se můžou odrazit, protože ta hra už se pomalu začínala bortit. Jo, důležitý mít aspoň teď něco takovýhleho. To by ti mělo zajistit tu možnost jít tý rěničku na botu. Bude pušovat Shigier. Marley s Orim jenom pro něho koupí prostor. Je aspoň nějaký využití. No, toho puše. A získání goldu. Bountry už tam nejsou vypsaný ještě zatím, nebo ještě, nebo už. Takže
to aspoň tyhle bonusy tak nějaký, že by FFF pomohly, takhle se jenom lehce stáhneš. A máš ještě Heralda, takže teoreticky? Jo, můžeš ho využít. Já přemýšlím, proč ty goldy jsou taky vina. Přestože tisícovka na mínusu na to pole, prostě ráda dost dorovnává v té džungli. V podstatě celý lead Gloru je znova na Sixtenovi. Hmm, právě. Jsem rád, že jsme to takhle načetli hnedka v tom úvodu. Ale dvakrát Orianna, dvakrát asi skoro neřešitelný problém v tuhle chvíli. Je tam Storm Surge, je tam ten Ludens. Takže opravdu Orianna vypínačka. Tady Sixten už nehraje nějaký build v rámci defenzívy. Tohle je prostě Orianna, která tě chce vypnout na jedno kombo a ten skvělý tým na druhé straně vypínat můžeš. Jo, Hor tady bude dodržen. Tomová, ale dobrá kopa. Alex to musí otáčet, je tam ještě true shot baráž. Ori ale skočí do enemy backline, tohle bylo moc, tohle bylo hluboko. Blazer ti moc nepomůže, velkom ještě na flashe na NBA a bojím se, že Fly5 v tuhle chvíli nemají jak svý soupeře ukajtit. Ztracíš tři hráče, triple kill si bere Pyok a je tam Baron, pro kterýho si můžeš vesele dojít. Jo, triple kill pro Pyoka Baron. Glor, znovu lepší fight, berou pro sebe a Fly5 někdy prostě nevěděli, kam dál letět. Přišlo mi, že letěli až moc vysoko, jako i Korusa, spálili se. Ještě sympatický pokus na midu, přes Enchanted Crystal Arrow na Belkoma. Sice Aatrox, ale to vlastně zvládne. Shutdown takhle z něho proputuje pro NBA. Můžeš jít aspoň Drakea teda. Jo, ale je to malá cena útěchy proti Baronovi. Je, ale aspoň něco no. Je to, it's something, není to úplně moc, protože prohráváš další teamfight. Nepoužil si Depth Charge, nepoužil si Arrow. Byl jsi poměrně mimo pozici a ty fighty Fly5 úplně nejdou, tam to vypadá, že Glor jsou minimálně o třídu lepší, když půjdeme na ty surový 5v5. S tím jsme neviděli ani za mě úplně to kombo, který bych chtěl vidět. Bojím se, že ho možná neuvidíme, protože Niko je extrémně pozadu. Máš jenom jeden item takhle, k tomu Seekers. A i když najdeš tu po Blossom, tak se bojím, že to vlastně moc neudělá. Většinou Fly5 tak nějak začnou ten fight na půl. Glor dobře odpoví a ta druhá půlka letky 5 se úplně nepřipojí. Je to složitý hrát. A přijím, že tam něco chybí. Možná nějaký pořádný po blosmy. Přijím, že Iger zatím měl jenom jednu opravdu pořádnou, že jo? Ty akci okolo draka. Ty teda skoro Fly5 zabili Glor, ale tam jist bylo těch minimum HPček. No, to byl jenom double kill pro Ešku. Nějaký lepší poblos mi, to bych si já tady představil, třeba na 2-3 hráče, full upnutý od Mikey Shovýho equalizeru, tohle bombo combo by na straně Fly5 být mělo. A zatím se jim ho nepodařilo úplně nejlépe využít a díky tomu Glor, berou další věže, už teďkon jsou další pětku v leadu, 23. minuta, 5 táců, velká výhoda na její straně. A Fly5 se pokouší něco vytvořit, aspoň jako vizi na topu, ale tam není co. V tuhle chvíli mají Glor využívat to, že jsou lepší, to, že jsou ahead a prostě tlačit Fly5. Jo, bude to ty dvojka na botlane. Máš Barona, tuhle by si měl zvládnout, Mike, ještě to tradene za nějaký bounty z topside. A to je to nejlepší, co tady budeš asi schopný získat. Nakonec se Gloru s tímhle Baronem nepodaří úplně otevřít všechno, což je fajn pořád. Flyum zbydou dvě ty dvojky, jo, goldový deficit extrémní. Sixten bude brzo na zony, už teď má Seekers, to je celý item na midlane. Tím, že Niko upadá mnohem víc než Orianna. Nevím, jestli teď budeš mít pro Fly5 dostatek poškození. Pořád tam ten Nocturne, je tam Rumble, je tam Aška, kteří jsou na tom v pohodě. Měl bys to Infinitu pro NBA. Pokud najdeš to kombo, tak pořád Niko nějakou utilitu poskytne, ale jsi zmiňoval, že to je to, co ti chybí. Ta paranoja na poblosem na 3-4 hráče. Já se k tobě bohužel musím tomhle přidat. Chybí mi to tam taky, Ori. Je tady odchycený. Než tu paranoju, zkusíš utíct jeden k Belkomovi, ale tady jsi na hodně zvláštní procházce, Marley. Tam ještě umře s tebou. A najednou Glor. Sice už nemají Barona, ale můžou jít pro další tier dvojku. Jo, budu pushovat.
A tuhle chvíli už se zase ta hra zdá být rozhodnutá. Ty Gloristy proto prostě dojdou. S obrovským náskokem a větší sebejistotou v playích, který dělají. Další tier 2 do jejich kapsy, jenom a tím pádem jediný, co už je dělí od inhibitorů, jsou samotné inhibitorové věže. Šíleně složitá situace pro Fly 5. Opravdu nevím, co by se tady muselo stát na to, aby dokázali obracet tu. Abych řekl, že odchytíš třeba párkrát Sixtena na sidelince, ale s levelem 16, tím itemovým lídem, Sixten protočí Shockwave a zabije klidně 2-3 hráče, takže těžko říct, Serilda pro Pioka, kde tahle hra je zase, i když trošku horší kontrole od Glor, tak vzhledem k tomu, jak hraješ ty teamfighty, vzhledem k tomu, jak máš napřed ty carryčka, tak pořád vlastně v relativně dobré pozici pro Glor. Sedmička ve výhodě, jo. A ten skýlink je taky dost fajn. Mekeš možná bude odchycený. Byl předtím spatřený na vizi. Má tu dva hráče, na to pozor. Level 16 pro Orianu, takže toho poškození tam bude ještě víc. Tohle to chvíle už je to složitý cokoliv dělat. Velkom ještě navrhl ten dra na topu, pokusí se možná jít solo kill na Shigierovi. Ten použije protobel, nakonec se dokáže dostat pryč. Je tam ta hrozba paranoje od Oriho. Mě Velkom ví, ale hlavně má kolnutý od týmu, že nemusí jít nějak moc deep. Glor může jenom zapušovat bot mate a za 30 vteřin jít klidně hrát soul pointu a nutit Fly 5 jít fightit. To samozřejmě bude další hřivý do krakve. To sice teď vedou hráčích na topu, ale toto by Velkom měl zvládnout s úplným přehledem. Jenom defovat a kupovat prostor pro zbytek svého týmu. Koukej na to, to už je prostě push na midu a na botu Sixten. To tu ještě měl brát bez problémů. Mekeš se možná třeba klidne tu waveu. Au! Ale ta common shot wave? No, Mekeš tady padá, dostává kombinací rovnou tří ultimátek a Glor otevřou nepřátelskou bázi. Ori a Shigier musí rychle zpátky, aby mohli bránit. To je poslední struktury, které tady zbývají. Jeden náč, Glor získají, máš tam draka. Máš hodně příjemnou rotaci, potom k Nasherovi pokus na odkyt Alexe, tohle ale může být obrovská tragédie, Velkom portí, ta po blocem nedává damage. A Glor si půjdou pro druhou mapu, tady Fly 5 šli fightit ve chvíli, toto znovu nebylo úplně nejlepší, nebyl tam připravený vůbec Mikeš, Alex ještě dočasuje NBA, nakonec ne, OK, není tam vlna, pořád ale Glor mají zatraceně dlouhý detimery a tohle už by měli zvládnout. Jo, wave přitáhl Sixten. Zase se Mikeš vytáhne ze základní equalizer na to, aby si clearnul wave. Teoreticky mohlo Fly 5 zachránit. Tak ještě ne. Byl koupený. Zády Ori, bacha na tohleto. Glorster potřebuje dostat out, Velkom propoje pro Tendra. Bude se pokoušet čísovat Oriho. Tam je ale ten spell shield. Takže Fly 5 dokázali ubránit za využití equalizeru svojí bázi, svůj Nexus. Glor to ale by nemělo zas tak moc pomalit. Já ještě budu dál něco hledat. Shockwave na Cash, oh. Mikeše a znovu mrtvej to player Fly 5. To můj Marley musí jít do flashe. Ori je v problémech, tam je Kataklizm. Tam je Kataklizm, Alex je tady sice sám, ale Pyok může jo? Hodně bezpečně přeskočit vlajka ještě na doraz. Sixten by mohl eventuálně portit, Glor stále hrají na to ukončení zápasu. Tady je Sixten, toho nemá úplně kdo ohrožovat na životě. Dobře, tak má tenhle hero, ale bojím se, že je to vlastně úplně jedno. Přijde Zonia, Glor můžou předotovat do fightu a teď už opravdu tenhle zápas ukončit. Teď je to doslova push to end, no není tam nikdo. Dobře, Mike je za 5 vteřin, ale tentokrát ten equalizer na chvílnutí baby nepřijde. Nexus padá, no a Glor si berou druhé vítězství. Nepůjdou to ve šlep jejich a ve šlep jejich Entropiku na to vypustili druhou mapu Underdogovi z druhé strany a jsou druhý tým, který zde takhle v samíčku porazil Red Side Curse, kdy teda Red Side vyhrál, nebo Blue Side v podstatě daleko větší winrate. Je to tak, Glor v rámci těch fightů vypadají lépe. Dobrý zlepšení v rámci matchupu od Fly 5, měl si trošku víc možností. Early game byla aspoň trošku vyrovnaná, ale Sixten ti dělá pořád obrovský problémy. Pyok nedělá úplně moc chyb a ty fighty pro Glor prostě vypadají o dost líp. Jo, a takhle, když si to sečte, Fly 5 potřebují nějak překvapit, bych řekl, Glor. Přestože jo, ten bar byl například možná trošku překvapující, tak to úplně nevyšlo.
ale nevím, jak překvapit, protože viděl jsi to, že prostě v konvenčním League of Legends jsou Glor dneska rozhodně lepším týmem. Takže mě napadá třeba opravdu zkusit například ten laneswap od Fly5, vyvíjí s tím Glor z míry. Jo, může být, každopádně Glor mají dvě výhry, dvě velmi takhle hezký vítězství, ale kdo taky může něco vyhrát, a ne, tak jsou naši diváci s naším partnerem Komerčkou, pro vás máme další cinkačku, takže dejte vykřičník cinkačku, nějaký komand vám bude lítat v chatu, jsou tam krásné ceny o, a nějaký ten hezký turnájek kb.cz/cinkačka2000 by měl být ten odkaz. A, takže můžete něco hezkého vyhrát. Měl by to být řečeným největší cringe turnaj s velkými influencery, takže běžte si proto, my si dáme krátkou pauzu a po ní budeme za chvíli zpátky. Vyhraj ceny za 300 000 v největším a nejvíc cringe turnaj. Stačí mít účet v Komerčce nebo si ho založit spolu s kartou Mastercard s herním designem. Noví klienti navíc dostanou 2 litry jako bonus. Více na kb.cz/cinkačka2000. Vyhraj ceny za 300 000 v největším a nejvíc cringe turnaj. Stačí mít účet v Komerčce nebo si ho založit spolu s kartou Mastercard s herním designem. Noví klienti navíc dostanou 2 litry jako bonus. Více na kb.cz/cinkačka2000. Hello, kámo, potřebuju pomoc spušnout na midu. Call a friend s tarifem Nezešto a neomezeným dataproudem. Kaktus, hrdý sponzor Hitpoint Winter. Pringles. Chuť, které prostě neodoláš. Ready, pojďme půl. Let's go! Hej! Nestojte v tom! Heal! Heal! Tank je skoro dole. Come on! Kde jsou healy? Bacha na agro! Jeez, co dělá? Nezrejte mi z range. Healuj, ne! Money máš dost! Heal! Heal! Aha! Super hra. Jsem dole, tohle fakt nemá cenu. Healuj, ne! Jste tu? Tak co, jdem znova? Ne asi. Jasný, let's go. Stejně jako se healuješ ve hře, pečuj o své zdraví i mimo ní. Player versus Pain. Pozitivně proti bolesti. Red Bull vám dává křídla.
Glor mají matchpoint, vedou sérii 2-0 a jsou jednu mapu od postupu do BO5 proti SUB a do top 4 Fly5. Teď musí udělat něco, v čemu League of Legends říkáme reverse sweep, aby své naděje a udržení v turnaji ještě zvládli. Jo, ale rozhodně to nebude lehká cesta. Reverse sweepnout tým, jako je Glor, je hodně složitý. Ještě s tím, jak kvalitní kluci tam jsou. A i co se týče zázemí, tak tam má všechno připravený. Kami se vrátil zpátky do Glor, hodně velký jméno, který pokud si dobře pamatuju, tak Glor dotáhlo na svitavský prkna, na samotnou stage, takže určitě velká podpora pro Glor. No a pojďme do draftu. Bunny od Glor, Poppy, ZX, na druhé straně Draven. A zatím nám prochází jak Yone, Aurelion, Aurora, tak i Skarner. Jo, myslím si, že tady už teda budeme tradit nějaký z těch powerpicků. Pokud teď Glor vyhodí Ašku, OK, tak teď si myslím, že Fly5 možná vyhodí toho Skarnera a bereš Aurora Yone trade. Což za mě Aurora je lepší v rámci toho matchupu. Uvidíme, jestli to bude first pick, nebo půjdeš pořád pro toho Yoneho, kolem kterého se dá stavět solidní draft. Co to bude? Je to ta Aurora. No, ta Aurora. Jo, ale je to dobrý predikta. Je to i zároveň flex pick do topu. A s tím, jak dominantně vypadal Sixten na Oriáně, tak si myslím, že na té Auroře by to mohlo být dost podobný. Ten odhadovaný Yone Shake tam je. Takže tady se není nic čemu divit. Flash Five tentokrát pro sebe vezmou Kaizu. A ještě to tady nahrává, že by třeba na R3 mohli brát nějakou Sejuani, aby doplnili toho Jonáše. No, Glor ale mají možnost odpovědět. Seju Jax je dost dobrá varianta klidně pro Glor, kdy potom vlastně Yone nemůže hrát ani jednu sidelinku úplně efektivně. Jax taky vlastně, Jax vlastně prošel. Prochází právě. Spicy. Takže by to tady přišlo? Ne, faj, bude ta priorita pro Glor. Spolu se s Zigilem, OK, dobře, může být. A tím pádem Fly5 by tady mohli prostě na R3 lochnout Jaxe a hledat R4 Sejuani. Ta by šla do banu s Yonem a Jaxem za mě. Ale jo, něco takovýho. Klidně to Seju vzít teďka. Já jsem rád, že jsme na stejné vlně, co se tohohle toho Rengar Havru týče. To se mi líbí o něco víc, je tam možnost matchovat Auroru, třeba přes nějakého agresivnějšího midlanera pro Shigiera, případně vzít jungly, Oriho Zinzao, opět zas a znovu na Riftu, že tady nebudeme dostávat žádnou Sejuani, která by tady mě se třeba osobně hodně líbila, ale ta druhá rotace, podle mě Fly5, pokud Jax se nechtí brát, tak ho musí zabanovat. Jo, to se mi moc nelíbí, ten Zin. Ty už máš teamkom, který chce hodně skákat in a máš spíš tu Crashing Guard takhle defenzivně. Trošku hůř se ti potom bude nacházet Ezreal. Nevím, jestli ten Yone Zin pairing je vlastně to, co chceš. A blbě se bude hlad APčko, je to ta Kai'Sa jako mainly. Která samozřejmě je teď mixnutým poškozením, ale Glor vyhodí Rumble. Který by tady Mikešovi fungoval, možná teoreticky flexeš Yoneho do topu, ale nevím, jak moc se mi to líbí a zatím za mě Glor můžou být hodně spokojení. Za mě Fly5 chybí nějaký ten setup a teoreticky musíš hrát třeba Orna tady. Ten by přijít mohl na weak sidey. Xanthe furt ale taky open, takže to je ta věc, kterou můžeš takhle handshakeovat. Celkem z toho topu prošlo zatím úplně všechno. Mistrý byl třeba nějaký Jax running ten matchup, to by mě bavilo sledovat spíš než třeba Ornn do Xantoho, ale uvidíme. Akali out od Fly5, nechtí tady riskovat tohoto hrdinu do rukou Sixtena. Možná tady přemýšlí nad tím, že Velkom by byl ten, co by se ujmul Aurory v tomto případě. Dost zajímavá myšlenka, takhle hozená do draftu. Jenom může přijít poslední ban, Erl zůstal open, myslím si, že to je ten hrdina, který by tady měl skončit banu. Nakonec je to tady Leona. Že by tady šli Fly5 pro Kai'Sa, Leona, Rel botlane. Poppy je případně v banu taky, takže jediný takový opravdu velký counter na to nebo odpověď by byl Alistar. A ten by docela i dost dobře zapadl do team kompu Glor. Můžeš vzít Rel, pak může přijít Alistar, ty bys mohl hrát Soylesse, že jo, potom a Yoneho takhle flexnout. Že zrovna Alistar ulti je poměrně oblíbená, nebo Brom. Taky nějaká ta defenzíva. Víš, že hlavně řešíš tu Rel a navazuje Yone s Kai'Sou, zatím ten druhý engage tam
úplně není. Takže pokud se ti podaří vyřešit Marleyho, ten tým, komu na to máš, tak bys mohl být v pohodě. Tady je ten Jax, který je taky hodně superiorní pro Glor. No, jo, ne, nemůže úplně za mě hrát ty sidelinky. Aurora je v klidu, Jax dává Jonemu outskill. Dá se to hrát? Těžký Kennen, no, nebo ten Rumble, no. Nebo jí může být. Nevím, co přesně v Minecashu je. OK, nakonec ten Kennen. Solidní bolba, solidní champion, ale trošku se bojím, že tady mají Fly Five až moc flankujících hrdinů. Máš tady Kennena, který chce flankovat, Jonáše, který chce flankovat, Adel, který to rozhodně taky nevadí. Samozřejmě Adel tady bude spíš taková main flatlinka, engage a tak dále. Na druhou stranu, Fly Five tady napikovali engage comp a to podle mě championům, který Glor mají na své straně, vyhovuje. Aurora, to je, si myslím, s tím spokojená. Ezreal s Braumem, to samý. Váš samozřejmě tady bohužel pro Glor nebude moc až tak agresivně skákat dopředu. Na druhou stranu i ten point click Cease and Desist stun může být dobrý nástroj na to, aby si třeba Pyokovi zachránil život. Jo, je to, mě by se to od Fly Five líbilo s tou Sejuani. Ten Zhenjiao mi tady vůbec nezapadá. Chápu, že jdeš pro ten komfort, ale znovu si s ním za mě trošku svázal ruce. A Ori bude muset mít fantastickou early game, což my víme, že on na Zenovi umí, ale je to hrozně těžký a něco trošku jistějšího. Mě Wukong, že jo, pokud chceš hrát nějaký to AD carryčko, kdyby takhle mohlo hledat tu iniciaci, nemusela by to být Sejuani, nemusel by to být nutně Amumu či Maokai. Ale OK, no, vidíme, jestli s tímhle Ori teda pořídí. Pořád je to jeho jeden z nejoblíbenějších šampionů, tak asi proč ne, ale mně osobně se to moc nelíbí. No, trošku. Je takový zvláštní lock-in, hlavně v aktuální metě, kdy máš třeba i nějaký jiný hrdiny, kterýma můžeš answerovat na to, co si Glor zabrali, ale teď už si nic nezměníš, teď už můžeš jedině věřit tomu, co si pro sebe vybral. Takže Fly Five, jejich možná poslední tanec na Mastercard Hitpoint Winter turnaji. Pojďme se podívat na to, jestli ještě dokážou potrápit Glor. Doufám, že jo. Nechtěl bych zase ty tři nulky, jsme to několikrát avizovali. Vždycky jako smutný. Pře Fly Five měli moc hezký run. Ale jak jsme říkali, že Glor jsou super týmem složený. Takhle na Winter. Bojím se toho midlane matchupu, ve kterém jsme viděli... Tyjo, co to bylo za série? Žauhu proti Scoutovi, myslím. Tam byla Aurora hodně dominantní i vlastně... V průběhu světového šampionátu, tak se mi ta Aurora líbí jako nejvíc proti Jonášovi. Myslím si, že je trošku lepším tím first pickem. Potom možná hůř se kolem ní skládají drafty, protože Jone je pořád ten nejsilnější AD midlaner, který ho máme. Ale bojím se, že tady Sixten s Aurorou uteče a bude to možná ještě děsivější než předtím. Už párkrát zdrhl, je to teda teďkon dvě předchozí hry, obě dvě s Orianou. Aurora není až tak rozdílná oproti Orianě, minimálně co se playstylu týče, takže určitě příjemnější. Na druhou stranu tentokrát má i dost víc mobility než předtím, takže si nemyslím, že tady Fly Five úplně můžou tentokrát až tak moc trestat midlane, což v předchozích zápasech se jim ani popravdě moc nedařilo. Jsem zvědavý, na pro kterou linku tady Ori bude chtít se snažit hrát. Pro mě pro bot, jenom k jeho clearu. Problém je, že Glor ho spatří na této vardě, která je tam chytře umístěná, takže už teď od první, druhé minuty může začít Alex trackovat Oriho, mečovat jeho clear a potom tu 3v3 přenést ve svůj prospěch. Oba jungleři budou tedy páfovat směrem k botlinkám. Brom, Dorel, funkční Ezreal může být relativně v pohodě toho setupu. By tam mohlo být teoreticky dost pro obě strany, ale bojím se, že pro Fly Five vlastně bude trochu těžší tu botlinku hrát Mycash v solidních tradech. Kennen do Jaxe může fungovat, to rozhodně, můžeš si držet tu range, Counter-Strikem utečeš. Hledně, nebo před Counter-Strikem utečeš, protože to Ečko. A Mycash zatím ty matchupy zvládal pěkně. Vidíme. Tentokrát, jako minimálně na jiných fázích, to je pravda, že Mycashovi se zdařilo. A potom začínal odpadat v midgame, tam začínal být velkom trošku víc proaktivní, hlavně díky jeho tomu,
že jeho tým byl prostě strašně ahead, takže v tomto ohledu měl velkou možnost jednodušší práci. Vidíme, jak to dopadne tady. Alex hodně agresivně do Oriho jungle. Já si nemyslím, že to Ori čte, naopak. On je navštívit Alexovu jungle, protože tam je Varda na red buffu, nebo někde tam okolo této lokace. Ale... Jo takhle, my teda splitujeme jungle, ale Ori je teda spatřen na zombie Vardě a teď může být v problémech. Jestli to Alex dokáže dobře přenést, klidně skrze flash, ne, dobrý. Ori volí ten jediný pathing, kterým může poměrně bezpečně utíct. Musí flashnout, Alex naváže, ale možná trošku smolně pro tu Vi. Flash za flash je v pohodě. Lord dokázal ukrást Oriho blue buff a zachránit celou Alexovu jungli. Že v tomhle ohledu je to víc než dobrý divá, nic nestratí, bude mít camp advantage. Dost fajn. Ani Pyok s Leonem z téhle rota se taky nepozbyli moc minionů. Takže je to OK situace. Se ještě nemíří do svý džungle. Čekáš, by tam mohla vyplachat ta Varda. A potom Gangroad, ta už je pryč. Ale stále vidí teď on Oriho podle mě na Grompovi, takže kolik s tím týmu. Hej hoši, bacha, nefajtíme na botu. Ori je tady, já si chci sfarmit džungli, jít reset. Mám hrozně moc nožáků a s tím nákupem můžeme jít hrát draka. Prvně. Ori není úplně spatřený, měl by poměrně bezpečně projít. Je zase trpnutá pro fly, ale Glor se nemusí vytahovat, no, tož je problém, Ori pomůže teda zapušovat. Kteří se do Drakea NBA ztrácí nějaký životy, na to bacha. Pálíš nejspíš Pyokovi kanona, tam jsem neviděl, cinknou ty goldy, takže aspoň něco. Alex se poblíž. Toho by si musel dát pozor, on má sweeper, ale jsou tam dvě Vardy. Který takhle musel vyčistit, Alex nejspíš pro gank nepůjde. 20 do Drakea, o toho zájem nebude a tedy oba jungleři by měli brzo zamířit pro reset, Ori trošku rychlejší. Vlna se pušuje do Fly 5 teď úplně. NBA chce resetnout, jestli to pro něho nebude příjemnější přerušit, nakonec ne, bude teda v bázi. Lore zkusí crashnout. Možná ještě nějakou chvíli zůstanou, potom Pyok přijde s docela solidním nákupem. Mhm, jo. Zreal by tady měl být velký. Myslím si, že by to měl být dobrý tempo. Do draka. Ale na druhou stranu, Glor jsme už párkrát viděli spíš pouštět draky, věnovat se krabům. S tím teleportem od Velkoma, na to bych tuto myšlenku obohatil. Pyok to chtěl možná crashnout až moc. A tohle toho může stát život. Od NBA je. Pyok má ještě bariéru, měl by být safe. OK. Málem. Se divím, že... No ne, prošlo tam NBA dip. No, dobře. Já jsem myslel, že to je garantovaný kill, nebo aspoň spálíš i tu bariéru. Tixten by mohl být v problémech, ale wow, dobrý sidestep. Jakmile ho odejde s tím malým knockupem, tak Tixten nemusí ani ultit. On by byl asi v pohodě, protože má ultimátku a s tou se pod věž dostaneš, ale to je ono, no. To je důvod, proč mě se hodně líbí Aurora do Yoneho a Jigger se absolutně nebaví. Přesně tak, Sixten hraje ten matchup korektně. Využívá range advantage. Získává navíc. Alex je na grabech. Si Fly 5 tohleto čtou. Berou pro sebe draka jako oplátku, jako odpověď. Takže aspoň nějaký ten crossmap. On to teď jenom pro svůj tým potvrdí, ale nic většího by se tady úplně vařit nemělo. Ale Alex zamíří tady po těch grabech. Topu. No, možnost není. Sixten resetuje. Má být do báze. Glor tím pádem budu muset hledat play jinde. Když znova to vypadá, že bys mohlo dojít k splitnutí jungle. Sixten ale hraje dobře do topu, nebo do té horní strany řeky, takže tohle to tušíš. Nejseš úplně v ohrožení života, to jsi říkal, Alex taky spletuje tu jungle, takže nemáš úplně jak potrestat Auroru. Momentálně tam nejsou ani úplně objektivy, o který by se dalo hrát. Mykesh bude čelit genku, jej. Aj. Tohle už je podruhé, to se děje něco podobného, kdy hráč Fly 5 flashne a potom to nepodaří úplně přenést ten flash z druhé strany. Ale Mykesh se vrací. Stane season desist na hlavu, měl by zatím z těchto hellbarů být v pohodě.
Deep Strike použitej, ale nakonec ten dive prorveš a Alex musí flashnout, aby nepotankoval celý to agro a kill, který Velkomovi hodně pomůže linku stabilizovat. Jednoznačně důležitý pro Velkoma. Dokážu mu to dotáhnout přes těch 300 goldů skillů. Ten deficit, který se vytvořil na minionech. Takže Jack stabilizovaný s graspem lepší trady. Marl teď hodně agresivně, a Glor o něm neví. Ori už se taky blíží spolu s NBA a to by mohlo být dva moc pěkný killy pro Fly Five. Jo, zatím muska jako Arcane Shiftem, ale nemá k dispozici flash, dostává knock-up. NBA se rychle připojí, Leonu uteče pryč, ale Pyok tohle štěstí mít nebude. Důležitý kill pro Fly Five, aby zase měli kolem čeho stavět tu hru. Takže důležitě se to podařilo, hlavně už máš prvního draka, takže s výhodou na botlane bys teoreticky mohl začít draky stakovat a mohlo by to být dost fajn. Na medu se teda vůbec nebavíš, ty jsi v pohodě. Marley flash, ne dobře, pokud navážeš ten perfektní CC lock, mohlo by to být, ale nakonec to končí Sixtenovým flashem. Leon by mohl být ten, který dostane ještě nějaký poškození. Au, Rora bolí. Oh, naopak to byl Ori, který dostal dost nepříjemný pohlavek. A, no, Aurora se začíná projevovat, přestože ještě Sixten se nepřimíchnul k žádnému killu, tak si vytvořil nějakých 30 lásitů navíc oproti Shigerovi. Dokonce je teďkon Between Worlds propnutý. Dobrý damage, ale tam není. To Ečko minutý. Véčkem ještě zkusil Leon, ale tohle to nestačí. Alex je na botu. Ještě, že tam byl ten sidestep Marley, ale je teď bez summoneru, měl by padnout Pyok a Alex mají dostatek poškození. Shiger to sice zvládl vytancovat, ale jeho support tohle štěstí už mít nebude. Teď ten zůstává docela s minimem životu, ale má výhodu flashe. Jakmile se Shiger vytáhne, tak se ten jenom spálí svůj flash. Tohle nebude schopný najít, ale bere to sportovně, pošle tam jeden palec hore a nic si z toho dělat nebude. Ještě Velkom na topu. Zkusil přes ultimátku. Ale jen do Mike Ashe, ten na to propnul svoji ultimátní schopnost, ale kill se nestal, jenom trade. Ultimátek. Kill, ale takhle navíc padá pro Glor. Když se zase začínají dostávat nějakého mírný, nebo nějaký mírný výhody. To znamená nějaká tisícovka. Jediný, jsou co by... ale pro mě něco většího. Glor vytknul, tak jsou ty flashe teda. Takový ty jo, flashe navíc, oni flashou dobře, když je to potřeba, ale... Tohle je třetí, jasně, no. Který takhle investuješ, když nemusíš, je to vtipný. Ale to opravdu maličko, ale taková úsměvná. Jo, ale chtějí aspoň hrát na limity, zkusit to, pušnout co se nejvíc, jo, jo. Což je fajn. Za chvilku grabové by tam měly být číslo 2, 6 potenciálně, pro Glor. Alex už je připravený na to, aby to nabídl a sebral pro svůj tým. Drak to samý, ale tam je ještě 50 vteřin, takže Glor klidně můžou svojí a... Jo, ten mate prostě není fair pro Jonáše. Není, a to je dobře, tenhle šampion si to zaslouží. Aha. Na všechno musí být nějaká odpověď. Jo, potom to, že máme Broken Aurora, to je zase věc druhá. Ale hraje ještě dva nejsilnější šampiony na tomhle peči, takže... Nemůžeš si úplně stěžovat. A Shiger dostává hroznou bídu. A já si ten je jediný, kdo si teď stěžovat může, 33 je v deficitu. Linka nehratelná, Pyok má Arcane Shift i Flash i bariéru. Nakonec ti zbyde pouze jedno a to je ta bariéra. Jeden ze tří, ale důležitý je, že přežil, no, odevzal si zlaťáky. On zahrá to safe podvěží přes svoje kvěčko odpušovat waveu. Ale počkej, Ori tam zůstává. No a podpora, Leon, je daleko. Ale Flash se do toho nebudou pouštět, spíš by chtěli sníři si jenom k drakovi. NBA musí vysetnout. Alex. NBA musí do základny, takže tady můžou teoreticky Glor mít znovu převahu. Ale tohle je dobrý, pokud Shiger naportí a NBA stihne ten reset, tak by to mohlo být fajn. Sixten se dobře vyhýbá Marleyho iniciaci najednou, je tady připravený i Leon. A Fly Five se úplně na tomhle nedohodl. Ty jsi měl hledat ten reset pro NBA, Shiger potom portit. Mohl by si hrát na druhýho draka, když už se ztratil. Všechny ty grabíky, tohle je teď ztráta obrovská. Sixten dokonce s Blue Buffem dostane ten all-in od Shigiera. Sixten padá. Dobrá ultimátka směrem od NBA. Leon může být ještě chvíli v problémech. Není důvod teď Brouma chaseovat. Ale co ten drak? Stíhají Fly Five tu rotaci? Já si myslím, asi že to nestihnou. Ale má smite. Takže ještě jeden rychlý autoatak. Smite. A přes wallbreaker můžeš utýt přes stěnu.
Takže ve finále z toho Gloru odchází spokojený. Sebrali objektiv, na ně důležitý. Budeme hrát teda od Kautsoulu, která je tak zábavná, ale určitě hodně silná. Ještě Pioch pošle menší pozdrav, zresetuje reset NBA s Marlim, ale už by se tady nic dít nemělo. Ax chce podle mě taky jít do základny nakoupit a potom začít hrát se Sixtenem na jiný části mapy. Malegrens dokončená. Litr pro Auroru. Taky velkom se bude blížit Triforce. Pořád si myslím, že tam by Shigier mohl hrát. Ale bojím se, že velkom je vlastně docela napřed i nad tím Jonem, což je nepříjemný, když chceš hrát právě pak nějak tu sidelinku. Teď teda dva šampioni, do kterých hrát úplně nemůžeš. Je to tak. Jo, takhle, on... On je Shigier nejchudší z hráčů. Jako když bereme keríčka. Pouze. No, nepočítáš supporty, jasně, tak, pohodě. Tak. To respektuju, tenhle názor. Teď lehce nad Orym, ale to je hrozně málo. Pioch odkycenej. Oh no. Pioch nemá ten flash, je tam teleport doza, to je velkom. Nevím, jestli to Mikeyš má jak přerušit, úplně nemá NBA, najednou těžce mimo pozici. Jde sice do flashe, ale ani ten mu nepomůže, Winter's Bite trefuje Marleyho. Marley taktéž, nejspíš mrtvej, nastakuješ tu pasivku. Marleyho zabije Shigier, nemůže dělat vůbec nic. Znovu tam Brom, tak ne pasivku. Musíš najít další Winter's Bite, ten sice hráče Fly 5 nenajde, ale tohle bude dive. Mikeyš je bez teleportu, máš tady investici všech pěti. Ory je hrozně slabý, takže umře. Shigier to zkouší otočit, to se mu úplně nepodaří. Ory taky umírá. A Glor zdemolovali zas a znovu Fly 5. A first break goldy s 6 grabíkama Project se k tomu. To už ani nevypadá fair. A upřímně, tu se tady Glor dělá Fly 5. Tam ještě naportíš na to. Měl by to být 6-10 na to, aby si podržel waveu. Ohrozil Mikeyšovi. Cannon do Aurory by zrovna mohl být podle mě fajn. Já myslím, že to je jeden z těch čempionů, který se do toho pikuje na topu, takže proč by ne, jo? Ale na druhou stranu musíš brát úvahu, že 6-10 je na to fakt jako hodně dobře. Oberu. Ale aspoň, kdyby si mohl mečnout jedno z těch sidelinerů, tak by to mohlo být. Docela fajn, protože Velkom bude extrémně silný, má celou Triforce bázi, možná i komponent. Je to tak. Ne, ale oni už jako všichni hráči Gloru jsou silní. Teď Marley na výpravě, možná něco chtěl zkusit najít, ale Alex s Piokem si to pohlídali. Poslední auto a tak takhle. Doprovodí Marleyho do záhrobí a Glor se znovu ocitají v 5v4, kterou jdou využít. Sebrat si Shelly, sebrat si Heralda. A za pomocí toho si myslím potom brát třeba týr jedna věž na midu. A začíná to vypadat hrozně jednoduše. Těch 3600 goldů od midu nahoru v rámci topside pro Glor. Je v tuhle chvíli hodně, do toho máš ještě litr v součtu skoro pro botlinku, jakmile začnou padat ty věže. Tak goldová výhoda ještě eventuálně poskočí. Jok, zase poměrně bezpečný. NBA to drží! Znovu musím pochválit botlane Fly 5, kteří za mě dokázali dneska držet krok. No, rozhodně. Nenechávají se tak moc zahembit. Dal teď na topu, Mikeyš zkouší ho jen do Sixtena. Ještě tam poskakuje v ultimáce a najednou v problémech je Mikeyš. Ale Sixten přežil s minimem, takže skoro to Mikeyšovi i vyšlo. Hra teďkon charge do věže, ta věž by měla padnout. Bohužel pro... tam nebyla NBA plus, Marlim je zaženou. Bohužel, ale jenom skoro. Konečně co našli. Jo, je to spálená Sixtenova ultimátka, to je pořád za mě trošku smolně málo. Ale... Je dobrý, že Mikeyš ten damage má a potřeboval bys získávat hlavně zdroje. Ty se ti možná teď podaří v rámci věže na topu. A ne, Alex už je připravený, Sixten po resetu může dát Orymu za dobrou polovinu. Drak za půl minuty. Ani objektiv, na který by se dalo hrát. A možná tam to budou muset Fly 5 zkusit, protože v rámci dvou itemových power spikeů nám nikdo neutíká. Tohle jsou schopní Fly 5 matchnout. How? Ory je ale ve velkých problémech, bude to muset otočit přes bázi. Jenom přijde postavit, pozdravit, ale tam je teleport. Nemůžu ho resetovat.
Dokonce to je velkop. No, ale tady je otočka z druhé strany. Aura popuje ultimátku, Sixten ale nezvládá se svým flashem úplně přežít. Je to kill pro NBA a Shigir by měl být schopný umlátit Leona. Pyok a velkop se připojí ke svému týmu. Co ten dive? Ta věž nemá úplně nejvíc životů, Pyok. Ty možná myslel, že ta věž už nemá žádný životy. Skáče takhle jen Marley a NBA. Čili nepříjemný mystic shotům. Pyok ale musí utíkat pryč. Marquez pokryje tuhle dvojici hráčů velkom, naopak se řeže tu věž. No, nebo ne? Alexe. Bojí se. Alex, jo, předal to k tomu drakovi. A bezpečný neutrál pro něj. Že z tohohle Glory znovu vychází o něco lépe. Přestože odemstaly ty shutdowny, což by mohla být šance pro 5-5 vrátit se do hry. Myslím, že tam velký shutdown zrovna sebral NBA na Kaize, najednou dva itemy. A tím pádem by mohl být na tom teď už třeba i vyrovnaně s Pyokem. Ale je to složitý, protože Pyoka hodně potáhne dopředu i zbytek jeho týmu. To může Glory jsou dohromady nějakých 5000 goldů ahead. Nejvíc viditelně teda na Velkomovi. Máme to 2,5 a všechny tyhle ty předměty navíc a nákupy jsou zde schopný protáhnout z dost nepříjemných situací. Glory takhle sbírají draka. A teď počítám s tím, že budou chtít dál ohrožovat nějak věže. Mají tam na to přece jenom těch 6 grabů. Sixten ale musí být opatrnej, tady si je mezi třema hráčema na Fly Five. Já Sixten by měl padnout, nebo zatím ne. Mocí ultimátky se dostává blíže k bezpečí, ale Ori ten ho dostane zpátky do neúplně příjemné pozice. Bude to ale vyměněno za Oriho život. Thor můžou trošku dál poukovat skrze Ezreala. No Fly Five se drží hodně zuby nechty, aby ještě tahle série pro ně neskončila. 5000 goldů v deficitu. Mikeš bere nějaký bounties. Pořád ta hra bude hrozně nebezpečná, nepříjemná proti Jaxovi. Pyok teď hodně agresivně, Shigir to může zkusit otočit. Jo, neho tady ale úplně nedostaneme. To je plné síle Marley. Tam jde příliš pozdě, ne se svým midlanerem. A to jsou další dva killy a zrovna pro Pyoka. Takže další resursy pro Marksmana. Sedmička, to je už teď to číslo zlaťáků. A k tomu pár vteřin do barona Nashora. Glory si myslím, že jsou dostatečně silní na to, aby se teď jenom sebrali, připravili si vizu okolo tohohle objektivu a hrozili tím, že ho seberou. Nemyslím si, že by to mělo být úplně takový ten play, kdy to budou startit, ale spíš dělat baron play s tím, že napušuješ mi, budeš k baronovi, donutíš Fly Five do tebe, sebereš tam třeba nějaký odchyt a potom, až budeš samotného toho barona startit. No ale taky otázka toho, jestli si dokážeš tu vizi dostatečně dobře přepravit. No to už tam svítí dost modře. Červená Varda, tam není ani jedna. Jo, tohle klidně můžeš startnout, forcenout to, potom do teamfightu máš Aurora ult, máš extrémně silnýho Jaxe. Takže ani bych se nedivil, kdyby teď Glory Barona začali nebo skrze Season Desi zkoušeli někoho odchytit. Tak se děje, bude to Mikeš, který je v problémy. Tušot baráž sice nenajde své cíle, NBA zkusí dorazit Alexe, to se ale nepodaří Leon. To tam takové docela dost, je to celý bez Velkoma. Přesto Fly Five ztrácí první hráče, tady jdou pouze Broma. Ztrácí za to dva NBA, tohle sám nemůže uklikat. Pyok je bestie, extrémně silný Shigir. Se to snaží nějak ještě uhrát. To se mu podaří, aspoň na Pyoka, tudíž Glory nemají jak získat barona. Ale připomínám, tohle byla 5v4 investice teleportu ze strany Fly Five a stejně to úplně nedopadlo. Jo, sebrali dva killy. A pravděpodobně teď z toho by měli ztratit jednu věž. Přemeš tomu kde? Na portu. No to by mělo, Mikeš by schopný defnout. Když na zbytku mapy to není úplně napošlo. Jo, okay, tak nevermind, bude to bez ztráty věže. Ale i tak prostě to byla jenom demonstrace síly Glory na třetí mapě. To můžu opravdu si myslím zkoušet i přes toho barona. Myslím si, že by tam měl ten call na ten objektiv opravdu přijít co nejdřív. A myslím si, že je zbytečný pro Glory, aby se tady zbytečně dál trápili na mapě. A vně, když tam hrozí to, že by možná teoreticky mohli dostat outscale. Dál se budeme motat kolem barona, máme ještě minutu a půl. Glory tady nějaká Cloud Soul Pointa asi úplně zajímat nemusí. Klidně vymění druhého draka pro Fly Five za Barona Nashora. Ten tlak už jde vidět. Mikeš a Velkom budou vysláni na sidelinku, ale bojím se, že teď to Mikeš úplně hrát nemůže skrze ten deficit, který mezi topaři máme. Nejspíš neumřeš, ale Kennen nedělá skoro nic.
jsi hodně pozadu a do toho je tam případně Leonův exhaust. Takže ani ta Slicing Maelstrom, která je teď nerfnutá lehce tím, že nemáš ani dva itemy, tak ještě k tomu může být vyblokovaná právě summonerem od Leona. A co s tím? Mm-hmm. Toko má velký tlak. Já myslím, že Glor mají jasno. Je chtějí jít pro Barona. Samozřejmě pro Flyfive to je obtížný. Jakoby mi stačí teď sebrat třeba midwaveu a potom jít za týmem do mlhy okolo Barona. A klidně to startit. To z Flyfive není v pozici, by to mohli jít kontestit, to by teď Glor měli vědět díky Vardiam, ale oni chtějí zabít Oriho. Zvláštnou na něho dvěma ultimátkama, nakonec přesně, že to sebere Leon. Tak jungler, Flyfive je vymazaný. No a teď už by to měl být jasný Baron call od Glor. Labura je jednoduchý, na druhé straně není smite, ten by tam musel procpat nějaký zázračný vojcíker třeba, ale víme, že tohle se úplně neděje. 8000 životů na Baronovi, rychle ho sfoukneš. Možná Flyfive budou zkoušet bounty z draka, to by si mohl získat, mohl by si získat i tier 1 na botu, ale potom tě bude čekat ukrutných. To je ukrutná 3-minutová obrana, kde budeš rád, pokud ti bude ještě stát báze. Flyfive teda odpovídají aspoň na toho Barona. Jedním drakem a věží na botu, takže aspoň něco, ale to malý vítězství, který rozhodně nějak nezalepí. Bude to taková malinká nálepka na bolízku, která už si teď pomalu otevírá otevřenou ránu, nebo už je to spíš taková otevřená rána. Ti dvojka na to po odpověď od Glor a až potom reset. Takže i tak prostě jsou s tím v pohodě a koukej na ty nákupy, tohle už ani nevypadá jako fairová hra. Já jako reálně začínám uvažovat o tom, že možná kdyby se Glor prostě rozhodli v pěti běžet midem, tak by to ukončili. Jo, je to možný. Bych se úplně nebál, pijouk na třech. Rychlejší než NBA, ten teda taky bude na tom na short stufu a teoreticky, ale bude se to hledat hrozně těžko. Teď jenom ta jediná iniciace, kterou má Sherel, na to je tam připravený Brom. Bacha na to. A tady je Otky, ten by mohl být. První, kdo umírá, je Alex, Mikeš nemá ale moc životů, Pio. To může teďka celý vyčistit na Ezreala. Teď nemáš úplně jak dostat, Sixten ještě takhle z boku. Seřeže Oriho a Glor, jakmile doklepnou teamfight, můžou jít botem pro finish. Double kill pro Sixtena, triple kill pro Pioka, takhle na závěr. To je jenom malá třešnička na dortu. Respawn timery už jsou dlouhý, wave je připravená. Já si myslím, že Glor by tady měl jít pro finish, jak si říkal. A opravdu si tady odejít s čistou 3-0 a začít ukazovat, že tady minimálně na Winter vypadají v velice silné formě. Tenhle super tým, jak se to dá nazvat, je ready brát si 3-0 vítězství. A čistá práce podle našich předpokladů, podle našich predikcí. Glor zvládají věra v poměru 3-0. Flyfive, jo, zabojovali, byly tam nějaký hezký pasáže, ale zase, když to dáme do toho kontextu, Glor tady míří na vítězství Sigma Cupu. Flyfive měli za mě fantastický run na to očekávání. Myslím si, že mají splněno, že opravdu neudělali si vůbec ostudu, hráli velmi pěkně, dokázali se dostat do té top 8, kde ale proti týmu jako Glor nemáš úplně ty zkušenosti, máš tam elitní hráče vlastně nejenom na naši českou scénu, ale na poměry celých IRL a já tímhle tedy Flyfive děkuju za velmi sympatickou a zábavnou reprezentaci. Z téhle prohry si bohužel prostě toho moc brát nemůžeš. Jo, ale myslím si, že Flyfive jakožto tým ze Hitpoint Challengers dostali opravdu daleko a nepředvedli špatnou show, jak jsi říkal, takže si myslím, že to určitě stálo za to. Ale na druhou stranu, s tím jsou přitáhli Glor za soupisku, buďme realisti. Tohle to jsou kluci, kteří opravdu si přišli vyhrát Winter a ideálně potrápit, ne-li porazit Entropic. A mě jejich duel, pokud k němu dojde, a bude zajímavý. Nebo já už jsem to takhle nastínil, protože teď už známe a víme, kdo se postaví Esubě. A když nad tím tak jako přemýšlím z toho, co jsem viděl, tak bych se nebál i říct, že Glor budou ti, kteří pokoří Esubu. To jo. Já nechci ještě předbíhat, jsem na ten duel hodně zvědavý, protože Esuba si toho může hodně vzít z té jejich BO5 plné proti
Brutu. Zase Glor se teďka oťukali, mají za sebou ten první oficiální zápas. Uvidíme, kam nám týmy vyrostou, ale bude to rozhodně zajímavá série. Zítra nás bude čekat poslední čtvrtfinále mezi Mavericks a Unity. Dozvíme se soupeře pro tým Entropic, ale ještě předtím, než to dneska zakončíme, tak si dáme vítězný rozhovor, akce zápasu a potom si ještě za ním o tom něco povíme.